Nohej Bubble. Podcast plný blábolení o novinkách, aktualitách a kuriozitách z nohejbalového světa. Dnes na téma. Léto je pomalu fuč. Když na centimetrech záleží. Koleňák znovu na trůnu. A futnetová liga mistrů. Ahoj kluci. <laughs> Čau, ahoj. Podlouhé dlouhé době se zase setkáváme. Chtěli bych vás všechny přivítat a u dalšího dílu Nohej Bablu. Ani už nevím, kolikáte je to díl. Víte někdo, kolikátku máme? Moc. Moc. Ale budeme říkat, že to je speciál. Slíbili jsme vám minimálně dva díly přes prázdniny, co jsme chtěli dodržet. Takže dneska přicházíme s dalším dílem Nohej Bablu, jenom takovým prostě povídáním tady, tady v oprázněnách, V původních prostorech, kde to vlastně všechno začlo. No, ne úplně Téměř. v původních, ale je pravda, že už jsme tady nějakou dlouhou dobu nenatáčeli, teda. Ano, ano. A příští týden se můžete těšit už na klasický díl Nohy Bubble Bro, kde bude i přítomný papír, a případně i nějaká speciální VIP persona, kterou budeme budeme spovídat v druhé části. Mm -hmm. Máme za sebou skoro svý prázdniny. Co jste dělali? Um. My jsme se bavili vlastně o v Chorvatsku o, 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 dovolené, že když jsme plánovali ty prázdniny, že vlastně nemáme jediný volný víkend. Ty jsi říkal dokonce, že nemáš skoro jediný volný víkend bez nohybalu, nebo víkend bez nohybalu. Nebo s akcí spojenou s nohybalem, nebo s lidma okolo nohybalu. Takže prázdniny za mě náročný a hmm. musím potvrdit to, že tak jak jsme se báli, že tam fakt žádný volný víkend nebude, tak minimálně u mě tam prakticky žádný volný víkend nebyl. Mám to úplně stejně, no. Tak jak jsem si to naplánoval, nebo jak to vycházelo, tak se taky stalo, no. Hmm. Takže náročný prázdniny, ale zase nám to přineslo několik zážitků, na které budeme dlouho vzpomínat, podle mě. S Já si myslím, že jsme si mohli vyfotit sami sebe, jak to dělají vojáci. Před válkou a po válce, ještě v a po prázdninách. Možná to na nás jde trošku vidět. Myslím, že vypadáme trošku navině, no teď, na vině, jo? Minimálně ty Minimálně tak zále, náročný chtí. víkend teďka, co jsme slyšeli. No, víkend byl fajn a asi bych se k tomu... Chtěl rád vrátit, ale nebudeme na to mít vůbec čas, takže Myslím si, že z našich diváků nejsi asi jediný, který byl na vodě čtyři dny na Vltavě, takže si asi dokážu představit, jak náročný to bylo. Bylo to perfektní, všem to doporučuju. <laughs> Měli jsme spoustu nohybalových akcí a pojďme je nějak probrat. Přesně tak. Tak ty se zúčastnil aktivně asi na nejvíce nohybalových akcích. Hmm. Já za sebe můžu říct, že já jsem byl pouze a jenom na skvělým prázdninovým turnaji ve Smrčku u Bystřice nad Perštejnem, který se podle mě povedl úplně na výbornou. Nemyslím si. Nemyslíš si? Tak výsledkově tomu rozumím, ale já to beru... Ne, byl výborný. Beru to jako z hlediska počasí, počtu týmu, i když ten koncept toho turnaje 14 týmů, mám dojem, doufám, že se nepletu, ale už tam bylo i 15, 16 na jedno hřiště. E, můžeme všichni tři vlastně asi e, tomu dát za pravdu, že je to jako náročný, ale zase se to dá proložit jinýma aktivitama, koupáním. A... To bylo perfektní. Cool. Tak. A v tomhle v tomhle je to fajn, ale turnaj, kdy to finále bylo 8-9 hodina, hmm. tak e, to bylo to bylo náročné. Bez světel, tuším. No bez světel, bez světel. No. Tak to ještě nebylo úplně potřeba, bylo trošičku šero, ale já mám zase s tím turnajem eh, velkou vzpomínku, že jsme se s Lukynem se vydali z Brna na kole. Ano, ano. Což eh, dost lidí odsuzovalo a nakonec jsme se spolu potkali ve finále, takže jsme… Všechno dopadlo tak, jak mělo. Kromě toho finále teda. Takže nás to nějak negativně neovlivnilo. Tak. A za mě i to finále dopadlo dobře, takže… <laughs> Jo, uh, Smrček byl super, byl jsem taky součástí a zavíral jsem to bramborovou medaili, ale bylo to vlivněné nějakým zraněním, takže... Bylo tam nepříjemnost taková. Uh, nicméně, nicméně, ten turnaj byl super a zahrál jsem si jako dobře, byla to fakt sranda. A fajn lidi, jak říkáš, bylo to trošku další, pokud by někdo spěchal, tak mu ten turnaj nedoporučuju, ale... Uh, byla tam zábava, že byli jsme tam zase s kamošema, živá s hudba, bylo to spojený s 50 Přesně na jednoho z pořadatelů. Přesně tak. Uh, po, po dvou letech si myslím, že jsem tam jako spal, noc taky byla výživná, pl výživná plná zážitku, <laughs> ale to asi patří do jiné rubriky, než tak. týkající se nohejbalu. To byl pro speciál 2. Ještě, ještě nemůžem. <laughs> No a vy jste ještě byli, kde vy jste byli, v Lulči? Byli jsme v Lulči. Tam jsme byli spolu. Tam jsme hráli spolu. Měli jsme s sebou Šámu. A řekl bych, že ten turnaj je trošku větší než Smrček. Je tam hmm. víc týmů. Tři ještě. Čtyři. Čtyři. Čtyři jeden je tam. Právě pravda. na pravda. Prolínalo se letos snad tři turnaje dokonce. Byl turnaj Klasický první rozřezová, kdo šel nahoru do toho lepšího turné, potom kdo šel jako do toho spodního turné, plus tam byly nějaký, jako, to prolínal nějaký Mladečí. mládežnický turné. Mm -hmm. V těch mládežnických týmech hráli i, byl jako tým děvčat, což bylo zajímavé, možná dva dokonce. Mm, je to týmy. Možný. No. Uh, takže mladý holek. takže. Uh, Jde vidět, že i ten nohejbal, já jsem to teda viděl na turnaji poprvé, že by hráli jako holky takhle, měli svoje týmy a jezdili. Uh, pokud se teda nebavíme o dámským nohejbale. <laughs> Ale takhle jako mezi chlapama. No a turnaj dobrý, takže čtyři týmů bylo 24, mám pocit, že bylo 24 týmů, už tam byli i nějací náhradníci, je to u lomu, to znamená koupání taky, perfektní lom na osvěžení. Musím uznat, že jsem byl třetí, čtvrtý, pátý ročník, něco takového. A dřív to bývalo hrozně dlouho, taky dlouhý, podobně jak v tom smrčku a že ti organizátoři dostávali nějakou zpětnou vazbu, že by to šlo nějak jako zkrátit. Musím uznat, že se to zrychlilo. Skončili jsme deváté, podle mě. Já myslím, že tak pozdě ne, ale jako trochu se to zrychlilo oproti některým jako Tak když jste, když jste no, potom za namojení na chatu, tak si myslím, že, tam... že tak, jste kolem osmé museli vyjíždět. No. No, víš, že já to jsme měli ještě stavku. No, tak nějak jo, to vycházelo. No, jo, hmm. jo. Ale jako klobouk dolů před organizátorama, taky jsem tam několikrát byl výjimečný prostředí, eh, super turnaj mraky družstev, eh, jako vše, všechna čest. Akorát v těch předchozích ročnicích, což nemůžu teď úplně posoudit, tak mně přišlo, že tam byli jako každý ten ročník, co jsem tam byl, a byl jsem taky, myslím, na čtyřech, že tam byly čtyři trošičku odskočený trojice. Uh -huh. A vždycky to vlastně jako bylo skoro dopředu jako daný, nechci říct, samozřejmě na tom hřišti se může stát jako cokoliv, uh -huh. ale že by si na začátku typl, který čtyři týmy budou uh -huh. prostě ve čtyřce, a to pořadí už se tam jako dá, nějakým způsobem vždycky jako měnilo. Nebo měnilo a Milan Kaděra to většinou vyhrál. A, nebo Martin, ale jak to bylo letos? Bylo to vyrovnanější? Letos asi bych řekl, že těch týmů, který bys mohl pasovat do nějakého toho osmi finále, protože tam bývá by základní skupina, z té základní skupiny se jde do další mezi skupiny a mm -hmm. té mezi skupiny se potom postupuje do toho osmi finál, Nebo to bylo čtvrt? Tak do štěrfinále, Do finále měli jeden tým, druhý tým. No, každopádně a... v tom čtvrtfinále bylo podle mě osm týmů, kteří byly jako velmi kvalitní. No. Že ty sety a ty zápasy končily jako ve třetích setech a jde server ve třetím několikrát, takže fakt jako v, tě, v, tom čtvrtfinále tam bylo hodně týmů, který to mohli vyhrát nebo který mohli bojovat třeba o to finále a tak dál. Zmínil bych teda to, že Martin Miller se nedostal ani do čtvrtfinále, což značí, že je ten turnaj jako velmi kvalitně obsazen. Mm. Na druhou stranu je nutný říct, že Martin Miller téměř jako urazil hlavu svým spoluhráčovi, který musel být následně odvezený do nemocnice, což teda jsem nikdy v životě jako neviděl. Mm. A bylo to teda dost nepříjemný a myslím si, že jestli Tomáš Volman bude pískat Martina ještě někdy v extralize, tak si to pěkně slízne. <laughs> takže, takže možná to je ten důvod, proč nakonec nepostoupil dál, no ale, ale mm. Uh, turnaj Jo, určitě do toho čtvrtfinále bych uh, ty týmy, které tam byli jako asi natypoval ty, co bys řekl mm. před turnajem, tak tam byli, plus byly doplněny, doplněny, jako i uh, mládím. Perfektně celý den hrál Míša Svoboda s Paťou Kolochem a Squidem. Uh, který bohužel pro ně narazili na nás. Bohužel teda mm. hrazně hrazně prostě. hrazně. Na mm hmm. na nás. zkušenosti. Okay. Prostě a překvapil mě David Vořák s týmem, mm. který tam měl z Vsetínska. Musíš toho vysokého leváka, jo? Vysokého leváka, no. no. <laughs> hrál perfektně. Ruda Staříčnej tam byl, toho jsme nakonec porazili v souboji o třetí místo, mm -hmm. tam asi došli síly, ale ten celý den hrál taky perfektně, byli tam kluci, hodně kluků s Znojma a tak dále. Takže jako turnej, různý namíchaný sestavy, kde třeba pasovali jsme na vítěze, Kubu Pospíšila s Tomášem Jahodou a s Fandou Labkou. tak na ty jsme zase narazili my v semifinále a nepovedlo se nám to. Nicméně ve finále potom podlehli vítězům Milanovi Kaděrovi, Žernovým Kaděrovi a Ivošovi Nováčkovi. Ten Milan Kaděr a Sivoše mi takhle obližňují hodně těch turneů hmm. a měli asi bych řekl víc štěstí v tom finále, bylo to hmm. na sety a rozhodli to bych řekl jako dvě chyby, dvě chyby no, kde kuby. prostě Kuba se při jedné rozhodl asi špatně a druhou druh asi neměl tak jako hmm, dobře Prostě nachysánu. Kuba to neustál. No a chtěl to nějakým způsobem ma jako, vy, vykoulet. Martin dostal. Ale tak, právě slyšel tady ten názor, takže jako, Martin dostal, Kuba dostal, tak to to... Mm, dobře. Ale je dobrý říct, On že... dostal. Je, je, dobrý říct, že na tom turnaji se objevil Gianni Kadera, Perfektní. který přijel z Amsterdamu, tuším, kde bydlí. Jo, jo. A na nohách měl boty za mě tak jako po minimálně pěti letech, co říkal, mm. co nehrál vůbec. A jako bylo vidět, že to nějakou dobu nehrál, taková ta jistota v tom jako úplně nebyla, ale prostě nezapomíná se to, takže jako myslím si, že to, že on nakonec do toho týmu, protože on se do toho týmu zapojil až někdy v průběhu turné, tak kdyby tam nepřišel, tak si myslím, že možná to finále nevyhráli, protože tam měl takový minimálně tři zákroky v tom třetím setu, kdy, kdy ten balón jako chytnul z těžké jo, pozice jo, jo. a dostali se tím nahoru, no. Přesně tak, prokopal se k nějaké jako formě a určitě tam byla jako jedna z person, která se zapřičila za to, že uh, to finále jako vyhrá. Mm. Což bylo super pro toho jejich ale... No. Ale tak to byl, <laughs> Přijel v cyklistickým na kole, jen to převlíkl a odehrál. Ale byl vidět, že to mega baví. Ja, ja, ja. A byl spokojený, byl spokojený. A to byl strom. Ne, čtvrtý ne, byl hrál nějaký Glaza, nebo já jo, jo. ale s Martinem potom šel... Místo, místo to okay, jsem, to Ondra, Ondra to Košatka. Byl v ale já lehký chybu No, no že takže turnaj je perfektní. Takže to je luleč, no. No a z těch klasických osadních turnajů uh, okolo Kolo Prahy, tak ty jsi byl na Askaloně? Já jsem byl na Askaloně. jezdil jsem kdysi dávno ještě na Meridu, ale na té jsem letos nebyl, ale byl jsem na Askaloně, na které jsem byl poprvé, musím říct, že je jako taky super turnaj. Já mám takový to osadní prostředí fakt rád a na té Askaloně to je jako znát dost, jo. Já jsem s Pavlem a s Ondrou Pachmanem blbě jsme vypadali s Boudou ve čtvrtfinále, který nakonec skončil čtvrté s Gabčou Zachovou a s Ondrou Kurkou a vyhrál to a myslím, myslím si, že jako se tam odehrávaly fakt moc zápasy, bylo to vyhrocený a já říkám, já mám takový ten duch toho v těch ostatních turnech hrozně rád, takže já jsem si to udělal vlastně už téměř od čtvrtku až do neděle a e, za mě je hrozně fajn. A s Kalonu mám spojenou teda, jelikož jsme se o tom bavili potom na té chatě, tak teda e, Míra Fritz a nefiguruje tam i e, pan Albrecht? nějakým způsobem? Ne, myslím si, že ne. Myslím tak ten si má si, nějaký ne... jiný ten osadní turnaj? Uh, Luboš Albrecht pořádá Pankrác, poslední jsme ale... to ale z těch osadních turnajů? Mm, ne, to já nevím, já se zase tom hmm. úplně jako hmm. takhle nevyznám, hmm. ale vím, že Askalonu určitě určitě pořádá Mira který tam má chatu, mají tam chatu o kocouři uh, a má tam chatu Pavel Šimáček a ti hmm. se tam o to takhle hmm. nějakým způsobem starají a ono potom, jestli se nepletu, tak když jedeš kolem té kocáby, kolem Ascolony, dál tak tam jsou, tuším, Vandráci, potom je tam možná ten Maják, nebo já se teďka přesně uh, nevybavuju. Turné, je Maják turné. a. A Maják je ale víc jako jižní Čechy, ne? Já nevím. No, já myslím, se teďka nevybavuju. Myslím si, že jo. Myslím si, že ale myslím nevím. si, že Vandráci nebo Dashwood je tam možná dál, já si to teďka přesně nepamatuju ty názvy. Dashwood hmm. je hmm. taky, ten je podle mě jeden z prvních těch turnajů tady hmm. z, těch, z těch osadních. Chtěl jsem zmínit, když jsme se bavili o tom, o čem se dneska budeme bavit, tak jsme zapomněli úplně na turnaj, který má mnoholetou tradici a prochází takovým zajímavým období a to je Šatsunská klec. Hmm. Tam Já. máme i vítěze, že jo, uh, ale povídejte. Já ne. jsem tam byl. Uh, jestli se nepletu, tak jednou v životě. Uh -huh. A to bylo ještě za doby, kdy se to hrávalo na nějaký ty klasické pravidla, které tam byly prostě nohybalí. Uh -huh. Blbý je na tom turnaji, že to je na jedno hřiště a že těch týmů ještě tehdy tam jezdilo docela dost. Takže fakt se stávalo takový to, na co ty turnaje trošku naráží s tím jedním hřištěm, že jako hraješ a čtyři hodiny čekáš na další zápas. Mm. Jo? Což je za situaci, když čtyři hodiny čekáš po jednom zápasu nebo dvou zápasech v základní skupině, čtyři hodiny čekáš na čtvrtfinále a to prohraješ, protože prostě jednoduše jsi trošku jako rozlámaný, tak je to blbý tady tohle. No. To, je, to je, No ale dobře, turnaj podle mě jako býval i v televizi, hmm. nějaký prostřih, měl obrovskou, jeden pr obrovskou, turnuji, obrovskou projde, prestiž, nejno. vždycky se opíral o největší price money, uh -huh. já nevím, v těch, v těch prvních čtyřech místech, nebo jestli se tam dávalo i jako víc dolů, tak bylo 50 tisíc říkalo. No, to bylo první místo, jeden ročník. Jeden ročník, to jeden ročník, by... hmm, byl ten 50. ročník, ale celkově Letos tam bylo 12 000 za první jo, a takovýhle jako... Tohle pořád drží, no. No, ale bylo tam letos, jestli se nepletu, 8 trojí. Tohle myslím. nedrží, no, už trošku. Už i v minulých letech si myslím, -loni že loni se tam... Se to, loni se to snažili nějak s atraktivnit mm. různýma jako individuálníma soutěžema. Nehraje se do 10, hraje se do 7. Hrálo se do 7, když jsi vyhrál, tak si přenášel vlastně do dalšího zápasu mm. jednobodový vedení, takže zvedli 1-0. A co šel na někoho, kdo taky vyhrál? Nějak takhle to tam jako bylo, okay, ale vím, okay. že jako vždycky jeden tým vedl 1-0. Nevím, ten klíč už jako je, to je no. rok, rok, zpátky. Ale což je fajn, nebo jako minimálně ta snaha o to, jako to atraktivnit. S atraktivnit, Ale jako je problém teda termín, nebo ten termín byl stejný jako vlastně ten Esterel Cup? Nebo... Já si teďka nejsou jistý, kdy ten šacunk je. Šacunky, ale já fakt nevím, čím to je. A co je vlastně? Víš, jako co je, co je, ten, co je ten problém, jako když um, jsou tam price money, takže jako... Vůbec, Já fakt nevím. Vůbec nevím a je to hrozná škoda, jako že takovýhle turnaj, kde vím, jako fakt, že se hrávalo i večer pod tím umělým osvětlením, mm. jezdili tam, bavili jsme se o tom s Patrikem Perunem, jezdili tam Slováci. Slováci. Uh, Mrák, Pavel. Mm. Žába, že všichni, Jirka Holu, prostě všichni. Mm. Takže jako je to hrozná, hrozná škoda za mě takhle. Mm. No a letos teda asi překvapivej vítěz, nebo když jsem to viděl, tak jsem z toho byl hodně překvapený. Mm. Potom asi v tom kontextu těch týmů tak to zas takový překvapení jako není, ale i tak jako všechna čest bylo to týden po Meridě, protože vlastně oni tam zmiňovali, že Dan Matura se Stroberim a se Slukičem, tak se domluvili na Meridě. Mm -hmm, okay. no. Hráli takhle přesně spolu, jo? Slukič, jo. Okay. jo. A vyhráli tedy. Vyhráli. vyhráli, jo? Což zase na druhou stranu Danovi Maturovi ta malá klec, která tam je asi vyhovuje, mm. to jako neříkám, že ne. Ale samozřejmě to nějak jako nesnižuje vůbec, vůbec tuto. Jo, no, ale Peťa jeho dál chválil v nějakém rozhovoru, co jsem četl, že byl jako velice disciplinovaný, mm. naopak, když měl ty mladší spoluhráče mm. sebou, tak že byl v pozici toho lídra a že si jako je dirigoval mm. a jakože vlastně ten jeho kolikrát takový možná divočácký styl, tak tam prostě ukočíroval, no. Takže je pravda, že jsem viděl z Čelákovic víc fotek, oni objeli podle mě spoustu uh, turnejů a že to nebyl úplně jeden jako jediný jeho úspěch mm -hmm. do prázdniny, že bych vyhrál by ještě něco, ale nechci teďka úplně kecat. Uh, oni protože... byli potom na turnaji, i v, uh, jak spolupracují s, Maďar, s Maďarama, tak byli na tom balatonu, to byly myslím ale dvojky, dvojky na jeden dopad, to bylo uh -huh. v, v, v nějakým takovýmhle režimu. Tam to no. vyhrál Flecky, Nevyhrál? To jo, s látkem. sládkem, ale jakože tam, myslím, to je jako Čelákovice, ano. že oběli, hmm. víc, víc, těch, víc těch turnajů. Teďka, že v tom Maďar... Nebo to bylo, co vlastně teďka bavili? Maďarsku. Maďarsku. baví? Maďarsku. V Maďarsku, v Maďarsku to bylo Abyl teď o, víkend, víkendu a potom vlastně jeden z těch osadních turnajů, ten Jedličkov Open, tak to bylo Také taky opanovali čelákovice, dost jako v, reži, Čelákovic, protože já jsem si to tady hodil, První místo Šafr Nesládek Flekač, druhý místo Frank Tuma Bálek, mm. třetí místo Matura Holas Lofman, čtvrtý místo Spilka Vít Čuřík, no, takže mm. až tady na... Takže Bejk na, do toho hodil vidle trošku. Na tři tři jména kompletní čelakovický mm. mm. tým, no. Ale jak jsme se bavili o tom, že ten šacunk trošičku upadá, jestli tak můžeme říct, protože z mého pohledu to tak jako je... Tak i na ten jedličko si myslím, že nejezdí úplně všichni tak, jak to bývalo kdysi, protože co já vím, tak několik let po sobě to vyhráli Krtečci, mm. což byli botovi svěřenci, že jo, který on tam nějakým způsobem se snažil trénovat, a to byl Vaniok s Ondrou a s Radkem, potom jsem měl tu čest za ně hrát i chvíli já, a potom tam tuším s ním byl Vojta Holas, ale už si to přesně nepamatuju, takže, ale ti už tam taky nejezdí teďka, mm. se nepletu, takže takže i ta jedlička jde trošičku, trošičku dolů tady v tomhle. No. Ještě poslední věc k tomu Šacungu, tak tam taky do jisté míry může být kopírování vlastně toho Šacunského klubu, že jo. Že Šacunský klub vždycky hmm. hrál jako no. nejvyšší soutěž. To asi jo. Dneska už vlastně funguje podle mě jenom na nějaké mládežnické jako úrovni. Místo něho je Slávě Praha a. Mm -hmm. Tam minimálně vždycky taky tři čtyři sestavy ten šacunk e, dohromady si myslím, že dál, no, mm. takže možná i tohle to jako odráží ten stav toho turnaje, no. to ano, tak, pa asi bude pardon, no, to tak jako je, že jak se ty kluci rozprchnou z toho týmu a začne každý hrát třeba někde trochu jiné, mm. tak mm. ten tým, za který teďka zrovna hraješ, třeba jezdí v ten termín na jiný turné, mm. takže už se to tak jako neposkládá mm. a myslím si, že to musí být hrozně těžký, no, to dát jako zpátky dohromady. hromady. Mě by jenom ještě zajímalo, jak jsi mluvil o těch zvláštnostech. Letos tam taky bylo něco takového? Nebo jo? Já si myslím, že v tom pořád pokračují. Jo. Já jsem, já jsem neviděl letos, Michal, Míša Němec tam neměl videa. Takže byl jako řekni. Nevím, nevím. <laughs> A jestli tam už ani Míša Němec nepřijel, tak <laughs> <laughs> neviděl to jsem. na ty videa Takže, úplně kašle, takže, jsem, takže jsem neviděl jediný zápas, takže nedokážu absolutně posoudit, okay. jestli Aha. tam... Protože mě samotného zajímalo, jak právě mladí naši s tím daným maturou hráli. Ale neviděl jsem nic, takže hmm. nevím ani tady. Ale je nevále. pravda, že asi to s tím bude mít co dočinění s tím, že ten šacun prostě jednoduše hmm. šel taky dolů nebo do vytracena úplně, protože hmm. v momentě, když už tam jako nejezdí ani ti tví klíčoví hráči, kteří v tu dobu, co to fungovalo, ten turnaj, hmm. tak hráli top, že jo, tak pokud ti ti aspoň nedrží tu úroveň, tak asi je pochopitelný, že ten turnaj prostě dolů půjde, no. Je to tak, no. Šacun vždycky měl jako vyšší průměr, že jo, to byly Karol Brava, Fanda Kalas, a tady tyhle mm. to byli hráči a já si myslím, že právě jak odešli, skončili, takže už to tam neměl kdo jako převzít tady tohle. Mm. A ono to vždycky ty turnaje jsou postaveny takhle na takových těch jako držácích stálicích, na těch starších, kteří to dělají prostě z, z lásky k tomu. Mm. Jak A ti tohle odejde, tak je to průsér. Ještě jsme se nebavili o Meridě. Mhm. Mm Merida, tam byly videa, Meridu jsem skoukl. Merida mi ve srovnání s předchozíma ročníkama přišla slabší. Hodně týmu, ale ta úroveň mě přišla trošičku slabší, když to srovnám s ročníkama, když tam ty hrál, ať s Boudou nebo s Janem Kilíkem nebo s Márou Vedralem, jste tam vždycky vlastně jezdili. A jezdil tam Milan Kučera a, a takhle, takhle, letos, mě to, Čakovic, letos no. mě to přišlo, nebyl tam podle mě ani Jirka, ani, no, ani Zdenda. To jsem nejsem jistý teďka. No tak Zdenda byl podle mě Zdenda byl na tom, na tom Esterelu, no, mm. Jirka si myslím, že tam nebyl, Chadimové tam nebyli, nebo jsem je tam aspoň nezaregistroval, bylo tam hodně takových těch mládežnických mm. U se, U17, U16. Což je ale fajn, protože když oni se ne, naučí jezdit na tady tyhle turnaje, tak je pravděpodobný, že na nich zůstanou a když jsou teďka u sedmnáctky, že jo, tak za tři roky to můžou být top extraligoví hráči. Takže jako třeba nastala jenom nějaká obměna tady v tomhle, že mm. už se těm starším nechce na ty turnaje moc jezdit a mladší začnou zase, takže třeba, no. třeba je to jenom otázka času, kdy zase z těch turnejů, který teďka ti přijde, že upadají, tak se stanou zase ty prestižní i I tak možná to byl jenom prostě ročník, mm. s hodně třeba i skrz kolizi s tím Estrelkapem Cupem a, a, a tak, no. No a když jsme u toho Estrel Cupu, no. tak na pojďme na něj. Mm. Za mě jako dost sledovaný turnaj, už jenom z toho pohledu, co jsme tady říkali několikrát my a to, že se poprvé vlastně utká česká repre se slovenskou repre, kde bude Honza Chalupa. Česko proti Boudovi, no. Česko proti Boudovi. <laughs> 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 <hle> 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 Tím turnajem si myslím, že Češi jako do té doby, dokud nenarazili v tom semifinále na Slováky. Teda v tom finále, v semifinále na Slováky. Říkám to správně. Mm, podle mě na sebe narazili už dřív. To jo, to jo. Ve skupině, tam to bylo jedna jedna. Jo, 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 A jo. Potom spolu. Semifinále. Semifinále, já si to myslím taky, no. Jo, a tam to bylo dva jedna, tuším až do úplně posledních balonů. Mm -hmm. A ten zápas byl hodně vyrovnaný. A. Ale nakonec teda jsme se, jsme se radovali, myslím si, že i trošičku se štěstím, ze štěstím no. hmm. Zdenda s Milanem jako hráli neuvěřitelný, hmm. sedělo jim tam teda to, tak to, to, to teda jo. To, to tam bylo, kolikrát teda jak to tam opřel ten Zdenda, eh, že to jenom o kousíček nevylítlo, nevylítlo z té sítě, hmm. tak to, to byly teda jako koukatelný, pro diváka si myslím, že maximálně. Určitě. Ale to, to, jak jsme se bavili tomu Zdenovi prostě takový, takový klece přesně vyhovují. Mm. Jako a on mm. ještě, když fakt ten, ten terén je takový, nebo ten povrch je takový rychlejší, tak on ještě s tím servisem a s tím strašným granátem prostě, tak už jenom tohle podle mě jim jako vyhrálo ten turnaj, jo, protože Chápu, že Bouda s tím Markem Hulinem si s tím jako nějakým způsobem můžou poradit, ale samozřejmě, když to trefí, takže to nejde, tak to mm. prostě nejde. Ale ty ostatní týmy z toho byly úplně bezradní. Jako. Uh, byly nějaký videa, které, myslím, byly 369 Boj za Čelákovice, mm. tam uh, byli taky že kluci uh, a zde nadával jedno, za druhým. Mm. Tam byl nějaký zápas, kdy to tam prostě šil po té lajně a nikdo to nechytal. Ale ještě mm. z toho krátkého, uh, z té kratší lajny, tak to. Mm. To no. Co je trošku škoda za mě, tak že z toho turnaje není nějaký kvalitní video. Hmm. Protože já si se nepletu, tak na, na těch platformách jsou jenom nějaký videa, které buď se strašně trhají, nebo jsou nekvalitní, nebo jsou, dole, nebo jsou no. dole a že fakt si to prostě nepohlídali a možná to je tím, že tam byl špatný signál, nebo já vím, že, zpíla tam nějaký problém, že jo. spíla, spíla tam psal, že ten telefon snad na tom horku jako nemůže ani vydržet, hmm. takže jako Nevím, jestli se to dá nějak jako technicky udělat, aby to šlo. Já si osobně myslím, že nějak by to šlo, ale ale prostě realita je taková. Jo, tak z druhé strany, jestli se tam snažíš jako udělat nějaký support tomu týmu a ještě máš jako dělat no, jasně, uh, jo, Já, já ten na přenos, nehážu, tak já je to prostě jako tvrdý. No. Vůbec ne, jo. <laughs> <laughs> Zajímavý vlastně turnaj dvojic byl ještě doplněný o turnaj v singlu. Tam se hrálo mm -hmm. tam se hrál, jo, jenom na jeden set mm -hmm. Mm -hmm. a byl tam nějaký takový zvláštní klíč. A tam teda vlastně Lukáš Tolar narazil na, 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 fo, na Fodora už v semifinále. Je to tak mm -hmm. třetí, si myslím. A skončil nakonec třetí a Adam Fodor no, to to vyhrál, to mm -hmm. vyhrál přes Marka? Mm -hmm. Myslím si, že jo. Ne. je to dlouho. No ne, já si, ale myslím, že jo. Já si ty kluky Hulínových hrozně pletu ne s těma křesnýma jménama. Marek Levák, to je singlista. No, tak Marek, Marek, no. Jo. <laughs> Takže... No, ale jako fajn turnaj, uh -huh. uh, rozhodně hezká prezentace toho nohybalu stejně tak, jak to bylo v minulých letech. Uh, ještě je k tomu nutný dodat teda to, že kluci se potom přesouvali do Paříže, aby teda nějakým způsobem propagovali ten nohejbal na v té, nevím jestli přímo té olympijské vesnici, ale prostě v tom nějakým areálu, který proto mm. byl vymezený, mm. bohužel, co já vím, tak pršelo, mm. nebo respektive nevím, jestli pršelo přesně v ten moment, ale těsně předtím nějak pršelo, takže na tom povrchu se prostě nedalo hrát, takže mm. bohužel ta exibice se, se neodehrála, což Aha. za mě taky se mohlo vychytat možná technicky trošku líp, ale já teď k tomu mám jenom si... dvě věci. Hmm. Uh, oni tam potom nějaký jako modelový zápas s tím týmem Francie odehráli. Něco ah, tam, okay. nějaký fotky jsem viděl, něco se odehrálo. Možná se to, to jsem ani nevěděl, možná se to neodehrálo jako v tom plánovaném čase, jakoby té exibice. Ale oni si podle mě jenom nějak jako kopali, možná, že to bylo tak, možná, že by hráli zápas. Viděl, jo, jo. Ale z druhé strany, uh, se spoustou lidí, teď jako byly nějaký svatby a tak, tak jsme se bavili jako o bale uh, a o tom, že nějakým dlouhodobým cílem, možná doufejme reálným, je dostat uh, ten nohejbal třeba na olympiádu. A teď jsem mluvil o tom, že právě probíhala nebo byla plánovaná nějaká exibice a nikdo o tom vůbec nevěděl. Mm -hmm. Jestli se trošičku nemělo i víc udělat jako masáž, prostě dostat to do těch lidí, minimálně tu informaci, že se o něco, o něco takový jako snaží. Třeba podle mě taková informace mohla být v nějakým krátkým prostřihu přece v nějakým hmm. brankách bodech v tržinách, nebo něco takového, víš, jako je to český sport. Já vím, že to není tak jako prestižní jak cokoliv jiného dneska, ale, ale ale jako každá propagace je dobrá, takže jako hmm. e, měla se, jasně, hmm. e, stejně tak jako se mělo udělat i z věcí a z různých důvodů se prostě neuskutečnili a tak dál, ale Uh, hele asi nevím, jestli na to nebyly finance, nebo na to nebyl prostě čas to nějak udělat, nebo uh, se s tím nějak jako nepočít já nevím. Že... Já to nemyslím, nemyslím to jako kritiku, jenom říkám, jo, jasně, že ale já mám hápu, nějaký jo. zkušenosti teď s tím, že jako vlastně tady o té myšlence, nebo o tom, hmm. že vlastně je nějaká snaha ten nohej bal tam dostat kor přes ty francouze, kteří jsou teda aktuální mistři světa v, hmm. v jedné z disciplín. Tak uh... jako je pravda, že za dobu Olympiády jsem slyšel od několika lidí: Hele, jak je s tím nohy balem na té Olympiádě? Mm, mm -hmm. Takže možná je, to máš asi jako správný point, že kdyby. Uh, těm lidem byla ukázána nějaká zpráva, hele, Nohejbal na olympiádě, tak by to v nich mohlo evokovat to, že už se tam třeba jako blíží, což jako realita může být samozřejmě odlišná, uh -huh. ale minimálně jako to, že ten no bal, který je český vynález, když to uh -huh. takhle řeknu, uh -huh. tak uh, už je jako na dosah třeba té olympiády, toho, o té obrovské akce jako, kde uh, by Češi mohli být prostě olympiští vítězové, že jo, další a tak dál, uh -huh. tak uh, by za to asi stála, no. Možná proto to ty vole. Může ale... Na, na olympiádu. <laughs> Protože bys měli víc než pět medalic, A, ne, pardon. No, takže stálo by to za to určitě. Je škoda, že se to neděje. Na druhou stranu, pokud by už se něco takového dělalo, tak by za mě to asi chtělo vzít jako už trošku jako ve větším, jo? ne asi možná nějaký jako fotky z nějakého překopávání, protože pršelo, to mě přijde takový jako... Hmm, hmm. V průběhu dne, já jsem, dne. Je, je, pravda, že já jsem uh, tu olympiádu nechytl úplně na začátku, ale potom jsem vždycky večer, tam byly nějaký uh, sestřihy, co se ten den událo na ČT Sport. A je škoda, že třeba aspoň tam bylo tam spoustu záběrů z Českého domu, spoustu záběrů mm, z takových těch různých rovná. věcí kolem, co se na té olympiádě děje. Myslím, že třeba kdyby tam to bylo v nějaké krátké reportáži, dneska tady byli hráči takový a takový, hráli nohetc. Tohle se děje tady u nás. Možná by to taky nebylo špatný, mm. aspoň na tu propagaci, že ty lidi. Podle mě to sledovali. Jo. Ti, co neměli čas se na tu olimpiádu koukat od rána do večera, tak prostě si večer v 9 pustili ten den olimpijský, to zhrnutí. A tenhle koncept na to byl asi dobrý, uhum. že bych se klidně nebránil, když tam kluci byli, tak aby si tam prostě někoho pozvali, že jo, a ten jim k tomu aspoň něco řekl, když tam byl třeba ten Manjov, tak proč ne? Vílinku, malinký, nějaký sketch. Já nechci, chápu, že fakt jako z hlediska atraktivnosti ten nohybal pořád jako musí ujít, jako hrozně dlouhou cestu, ale z druhé strany, jako pokud je na olympiádě, je to možná můj nějaký úhel pohledu, ale pokud je tam breakdance, Což pro mě zaznamenal velkou stopu teďka a podle mě na další olympiádě už nebude. Což jako podle mě jako je to asi sport, ale mám na to takový jako možná specifický jako mm. názor, tak minimálně fakt jako nějaký prostor tady takovýhle kolektivní míčový sporty, i když je jich celá řada, tak tam mohli dostat, myslím si, že dobrý point byl prostřednictvím toho českého domu. Mm. Jo, že jako tam se potom spoustu prostoru dává k tomu, jak tam ty olympionici slaví, ano. ale takovýhle nějaký prostřih tam jako být mohl. Ale já jsem chtěl navázat, když se bavíme o té propagaci, tak ono to umíme. Ono to umíme a jde to a myslím si, že přesně tenhle ten důkaz byl, mistrovství České republiky v singlu. Tak. Mm. To se nádherně zpropagovalo od e, samého začátku e, rozhovorama, pozvánkama od vlastně bylo to jako Hráče. mezinárodní, tam je dneska pravidlo teda, že to může, může tam startovat e, cizinec, ale musí být hráčem českého týmu. Uh -huh. mm. Takže byl tam ten Švýcar, který hraje za ten NK Legendy za, za klub, potom tam byl vlastně novopečený, teda slovenský reprezentant Honza Chalupa, byl tam ten Adam Fodor, který hraje mm. za Čelákovice. Tombolá, prostě hro, jako propagace, jako šílená, sehrali mm. na to sponzory. Jako, takhle si představuju od, odpromovat prostě jaký, jakoukoliv nohybolovou akci. Protože mm. fakt myslím, že bylo jako špičkový Absolutně klobouk dolů, mm. fakt. A od, od všech, jako co jsem slyšel, co tam byli, tak říkali, že to bylo jako fantasticky zorganizované. Mm -hmm. Což je super, že to nakonec podpořili i ti hráči, kteří, a zatím, o tom se asi budeme bavit za chviličku, že jako ty, ty zápasy, které se tam odehrávaly minimálně, co se týká čtvrtfinále a dál, tak byly jako fantastické. Mm -hmm. Navazuje na to samozřejmě, nebo navazuje to na to, co říkáme celou sezónu a to, že ty singly jsou fantastický už v rámci té sezóny, jsou strašně vyrovnaní. Ty singlisti jsou letos skvělí, ale je fajn, že to udělalo stejnou, stejný záznam vlastně i, i na tom večeru. No. Hmm. Myslím si, že tam uh, trošku narazíme, že celý, celou tu sezónu jsme se o těch singlistech bavili, že jsou někde jinde než potom uh, mm -hmm. vítěz a trošku se to obrátilo, nicméně asi se k tomu dostaneme. V Čelákovici oni mají i výhodu toho, že tam mají vedle ty tenisové kurty, že jo? Takže těch hřiž je tam spoustu. Jo. Ty jsi myslel, že na něco Tomik narazí, ale on na to nenarazí. Tak Tomik ne narazí. To mi na to nenarazí, tak já si můžu to rozvětvit. Jo, my jsme se ještě neposunuli, pardon. Ne, ne, ne. ne. Pardon, to, pardon. Super, jsi to uvedl. Ne, moment, ještě, ještě <laughs> pojďme se bavit o tom. Maximální počet účastníků 32 lidí. Uh -huh. Tak, a teď můžeš. No, ty jsi už to uvedl tím, že se hrál i na těch tenisových kurtech a tak dále, což je super. Využívalo se to už v rámci jogu turnaje, který hmm. tam byl. Jenom, jakože zase v rámci médií. Když se budu bavit konkrétně, tak u rozhovoru Honzianuse, který měl rozhovor s Erikou Čapkovou, tak on říkal, že bylo těžké si vlastně zvyknout na ten přechod z toho tenisového kurtu na ten, nebo z toho tenisového nohybalového kurtu na ten klasický Čelákovický, který mají v té hlavní aréně, z toho důvodu, že ty tenisové kurty byly, tuším, o pět centiáků nebo deset centiáků, teďka přesně nevím, kratší. Mm -hmm. To vlastně velká výhoda nebyla. A, no a teď se vlastně jako tam strhla trošku je debata, protože, jestli si myslím, tak Čelákovičtí i prostřednictvím Facebooku Českého nahybalu, ale to si nejsem úplně jistý, mm -hmm. se to snažili nějakým způsobem jako obhajovat tím, že hele, v pravidlech to je, že ta, že ta Situace prostě taková, taková může být, pravidla to dovolují, že hmm. to může být třeba o 5 cm kratší, jo? Plus, že tam je nějaký rozpětí. Je tam nějaké rozpětí, plus, minus, tam nějaký plus, rozpětí okay. jo. A že vlastně je to jako v pravidlech, takže jako na co si tady hrajeme, jo. Prostě hmm. je to tak a hotovo. Je otázka. Někteří se tam jako do toho honzy pouštěli až jako tak, že, hele, co si tady vlastně vyskakuješ, na co si tady jako vymlouváš a tak. Hmm. E, někteří to vlastně obhajovali, že. Ježíši Kriste, tak je to mistrovství České republiky, tak to jako není úplně asi košer, že na jednom hřiště je hřiště mm -hmm. delší další o pět centiáku, na druhým ne. A teď vlastně jako, nevíme si, 50 na 50, ale prostě ta diskuze tam vznikla. Jak se na to vydíváte? Teďka dám prostor spoustičovi, ty si to zkus nějakým způsobem mm -hmm. přebrat a ty už podle mě na to názor máš, tak pojď. Já na to názor mám, ale já si myslím, že se dělal jako uh, trošičku... Z komára Velblout, well mm. ale můj názor je takový: chápu tady nějak, nějakou vůli, e, kolikrát si myslím, že máš nalajnované hřiště, nikdo to, nikdo to absolutně nedokáže, mm. jako, nebo neměří se to prostě a hraje s tím, všichni to mají stejný, otáčí se strany a tak dále. Ale co si myslím, že je špatně, takže jako e, základní část odehraješ na nějakém hřišti, nikdy jsem nebyl nohybalista na takové úrovni, že bych. Měl ty údery tak nakopaný, uh -huh, týkající se uh -huh. třeba toho servisu hmm. v tom singlu, že by mi to o 5 centimetrů vylítávalo ven, jakože bych to měl uh -huh. tak nadrilovaný, což se u těch kluků, který se specializovali. na ten myslím, singlu, že se může stát. Může se stát. Takže z toho úhlu pohledu chápu Honzu nebo kohokoliv, komu to dělalo problém. A e, jediný problém vidím v tom, kdyby všechny kurty byly naprosto identický a byly o 5 centimetrů kratší, což splňují ty pravidla. Tak si myslím, že, že je to úplně mm. v pohodě. Mm. Ale pokud jeden kurt má plus 5, druhý je v pořádku a třetí je minus 5, tak to je blbý korna jako vrcholové akci, To je takhle můj názor. to bylo? takhle to bylo. Měli i plus 5 i minus 5. Ne, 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 ne. ne, většinou to bylo jako Bylo to v té toleranci asi jako 5 tak... a nula. Jo, jo, nebylo to o deset čísel, prostě to bylo opět čísel, ale jako... No spíle nám to určitě vysvětlí zase, ale, vysvětlí. Potom je, ale, ale, myslím, jsem, že to bylo já spíš tak, Já ne. jsem to pochopil, že ty tenisové kurty byly opět centimetrů kratší, kratší a potom byl ten kurt, center vlastně... Čela kurtská Ano, a ten byl jako... Jasný. Takové jak vždycky. Rozumím, že určitě mohli mít výhodu v průběhu dne co na tom center odehráli tak. všechny své zápasy hmm. nebo větší část, protože hráli furt stejně. Nicméně, jak říkal, asi já souhlasím s tím, co říkal Kuba. Já vlastně taky nejsem na takové úrovni, jsem nikdy nehrál, že bych to přesně měl jako hmm. ty uh, Asi si myslím, že uh, bys měl být, jako pokud jsi tak by se měl nějakým způsobem přizpůsobit. A udělat krok dozadu třeba. <laughs> Ale, OK, povídej. Ale když uh, já mám rád ten fotbal, když to stáhneš na fotbal, tak ty hřiště taky nejsou stejné. Některé jsou i o 20, jo až 50 mm. metrů delší než některý ostatní. Takže si věř, že přijdeš na hřiště mm. a běháš o 20 až 50 metrů mm. jako na délku víc. Mm. Mm. Uh, je to výhoda domácího hřiště? Je to tak? Jo, OK. A nevím. Řekne, než řekneš ten názor ty. Já ho nevřeknu, Str... <laughs> To chci, abys to řekl. Uh, strhli se tam samozřejmě jako x komentářů zase yeah. tady s tímhle. Uh, je to voda na mlén tady tohle uh... Vyhrál to, teď možná předbíhám, ale vyhrál to Čelákovický Misha který uh -huh. teda hrál celou dobu na center A do mm. Takže to tam je voda na mlej tady těm lidem, kteří mm. jako řeknou, že to je ta výhoda. Mm. A jo. No určitě, tohle bych řekl, že jako může být výhoda. Hm? hele já si pamatu, teďka jenom z turné z lulče, že jsme hráli celý den na tom jednom a když jsme šli hrát tam dozadu, že jsme tam hráli dvakrát za ten den a dvakrát jsme tam prohráli. Jenom a ty kurty byly stejný. Já netvrdím, že jsme prohráli proto, protože jsme hráli na druhé straně jako a na jiném hřišti, ale věřím, že už jenom točení těch kurtů, kde hraješ, může být pro některý hráče problém s orientací a tak dále. Hmm. Já jsem ty zápasy viděl a odpovím na tu otázku. Já si nemyslím, že tohle byl klíčový faktor, kvůli kterému rozhodně vyhrál celý mistrovství Republiky. Ne, absolutně si to nemyslím. Klíčový faktor to nebyl. Uh, hele, jako já si taky myslím přesně to, co jsi říkal ty před chvilkou, že se jako dělal trošku z komára Velblou, uh, tím tou diskuzi, která tam vznikla. Nemyslím si ani, že Honza to, uh, nemyslel, to vůbec. nemyslel tak, jak to mohlo význít, ale mm. podle mě to tak ani neřekl. Jo? Mm. On to vlastně jako jenom zmínil, že je jako těžký se přizpůsobit a tak dál. A možná to myslel trošičku jako neútočně, ale tak jako pichlavě. pichlavě mm. Ale uh, nemyslel to nějak zlé, si myslím, jako, že by, nebo, nebo by to nemělo být důstojný mistrovství republiky a tak dál, to si jako nemyslím. Jo? Mm. Z mého pohledu asi by to ty Čelákovice, kteří tam na to odpovídali i třeba prostřednictvím Martina Flekače, jestli se nepletu, tak by to mohli jako komunikovat trošičku jako líp. Neříkám, že si jako sypat popel na hlavu, ale říct, hele, OK, prostě, ale takové byly jako podmínky možnosti. v zásadě, jaký, jaký, jsme mohli zajistit pro takovou jako velkou akci. Jo? Omlouváme se za to, ale prostě jako v nějakých regulích to pořád je. Takže je to tak, jak to je. Jo, ale chápeme, že to prostě do něčeho mohlo zasáhnout, mohlo ovlivnit a tak dál. A takhle hezky mu teda neodepsali, jo? E, pokud si tu jeho větu jako dost e, interpretuješ sám, tak jo. Ale spíš ta odpověď zněla jako e, v pravidlech to je, tečka. Mm -hmm. Což e, my jsme s obliga. Hmm. Není úplně jako za mě asi e, fajn odpověď, ale... Ale prostě to tak je, no. Jako v zásadě má pravdu, že jo. I ten Honza má pravdu, že to jako nějak ovlivnit mohlo. A teďka jako, kde je ta vlastně pravda, asi nikdy nezjistíš, protože e, v, tom, v té hře je jako tolik faktorů, který to můžou ovlivnit, že na to může mít vliv, ale vůbec na to nemusí, mít, nemusí mít vliv, no. Hele, na olympiádě bylo plavání, my jsme tam měli českou zástupkyni, mám pocit, že se jmenuje Kateřina Semanová. Barbora. Mm -hmm. Barbora? Pardon. Zdeži Barbara Semanová. Já. Nevyšlo jí to, co chtěla, nebo s čím tam měla. A když se jí zeptali, kde byl ten jako hlavní faktor, proč jí to nevyšlo, tak řekli, že ten bazel byl hlubší než standardně bazény, ve kterých plave. Okay. A tím pádem byla voda pomalejší, což ji nesvědčí a neměl čas na to připravit. A tím pádem ten výkon třeba nebyl takový, jaký měl být. Takže dalo by se to k tomu možná přirovnat, jako že Honza prostě řekl, že, se že to bylo o nějaký centimetry kratší větší a že se třeba s tím nedokázal srovnat. Já myslím si, že to je něco, že by řekl něco špatně. Asi. Jo, myslím si, že to nejde s tím plaváním asi úplně jako srovnat, protože zaprvé vůbec nevím, jestli to má nějaký vliv a tak dále, ale když to ona říká, tak asi jo. A podle tak mě, i když to taky nechci hodnotit, protože to vůbec nevím, tak v tom plavání ti ten výkon podle mě ovlivní jako míň faktorů takových, než v tom bale, protože v tom bale jako těch faktorů je podle mě a vlivů jako spousta bylo v tom, v tom plavání, jako já nevím. Já jsem nevím. teďka nechtěl jako zmiňovat, nevím, to, jestli to opravdu ovlivnilo ale to neví, nebo ne, ale... ale spíš to, že řekla, uh, co zmínila. Tohle ne. byl faktor, proto, který ovlivnil. Proto můži, jsem nevíral, to... zlatou. Oh, tak. <laughs> On to řekl a mě asi ovlivnilo to, že jsem se nedokázal. Uh... Já, takhle to úplně řekl, ale řekl, že je to jako. Hele, ale jako jaký faktory to můžou uh, do takovéhle míry jako ovlivnit ten hajbal? Třeba konkrétně tady na tom mistrovství. Hmm. Balóny minimálně vždycky jsou to, jako že by, by byl jeden starý, jeden nový, jsou většinou prostě nafouklí podle regulí a tak dále, to si myslím, že ne. A že by bylo mistrovství a hrálo se na dvou různých površích, to si myslím, že je neakceptovatelné. ne? Já... Jakože ře... jedno na umělce, jedna na antuce třeba? Třeba. Jakože asi skup... by se nemělo, no. Asi ne, já nevím, já teď se si nevybavuju, jestli jsem to někdy zažil, ale asi ne, no. No a na dvou různých typech, jako si myslím, České republiky dvojic, jedna hala byla jako Byly parkety, ne? A druhá byla spíš taková ta celistva. Asi jo, no. To je jako takhle nevznikalo. Mm, mm, mm. Což jako prostě rozdíl je, že jo? Mm. Jinak běháš, jinak to skáče, jinak mm, se to odráží. Jiný světlo v téhle. Mm. Mm. No dobře, asi se shodneme na tom, že... To, z, to jsme možná jako rozvětlili víc, než jsme chtěli, ale jenom jsem to tak jako chtěl zmínit, že to byla taková zajímavost, co se yep. tam... Co tam... Možná se zhodneme teda na tom, nebo určitě se zhodneme, že single je asi nejvýrovnanější teda disciplína z hlediska tady těch co republikových je. šampionátů. Asi nedokážu si představit, jestli to někdy vůbec bylo, že bys před dvojkama nebo trojkama měl deset dvojek nebo trojek, který by to na konci mohli vyhrát. To deset Což tady si myslím, že letos teda absolutně jako bylo a my sami jsme si dali takovej předšampionátový tip. Mm -hmm. Kdo to vlastně vyhraje a ani jeden jsme se netrefili. Se o takový kousek mě to vyšlo. No počkej. O, tako o, tako takovej, o takový takovej kousek. O takový kousek Lukin byl nejblíž. Já jsem byl nejdál. Já jsem věřil Jirkovi Kalousovi mm -hmm. a tomuto ve čtvrtfinále nevyšlo. Ale když se dívám na ty na jména, který teda nastoupili do čtvrtfinále, protože řekněme si, osmi finále, tam se to ještě trošičku probralo, mm -hmm. uh, ale čtvrtfinále. Uh, Honza Hanus, Milan Kučera, uh, Ondra Vít, Adam Fodor, Lukáš Tolar, Míša Kolenský, Jirka Kalous, Honza Chalupa. Devět singlistů a podle mě v tu chvíli, kdy se začínali rozehrávat ty čtvrtfinálové zápasy, tak to mohlo vyhrát úplně kdokoliv. Myslím mm. si to stejný. Myslím si to stejný. A devět perfektních singlířů, tyjo. Hmm. A jestli se nepletu, tak spousta zápasů v tom čtvrtfinále, bylo 10-9, 10-8 ve třetím. Všechny, krom střetnutí Lukáše Tolara s Michalem Kolenským. Hmm. Lukášovi to jsem viděl, Lukášovi to úplně nevyšlo, hmm. udělal tam dvě chyby. A ten Michal má takovou tu trpělivou hru hmm. založenou prostě na, na obraně. A oblíbený úder celkově, ale tam teda Markantně využívaný byla ta jeho pata mm -hmm. a ta teda jako zlobi, zlobila strašně moc jako proti hráčů celý celý den. A takže to byl jedinej dvoj, dvojsetový zápas, jinak všechno e, ve třech setech a první dvě čtvrtfinále Honza Hanu s Milanem Kučerou a Ondra Víc s Adamem Fodorem 10-9 ve třetí. A to, co se týká toho prvního čtvrtfinále, to Honzianu se s Milanem Kučerou, tak Milan Kučer neskutečný SO za devítek ve třetím mm, na kříž. Mm. Tam ten Honza jako si na to úplně šáhnul, možná, no šáhnul si na to, šárnul, ale ale kopl, tu tam. Kopl fantasticky. A ty autička, no. A, a druhý druhý čtvrtfinále Ondra s Adamem, tak to taky 9 9 třetím a Ondra podle měla dala jako skvělý servis a ten Adam si to přijmul někde, já nevím, dva metry před sebou. A do metru. Plátno takový B do metru, že ten Ondra s tím prostě nemohl nic mm udělat. -hmm. To byla taky za mě trošičku ne náhoda, ale, ale, že možná to netrefil úplně tak, jak chtěl, ale dopadlo to pro něho fantasticky. Mm. Možná bych se tady chtěl zeptat na jednu věc. Viděl jsi vyjadření <laughs> <Viděl. laughs> Ondry jako po tom zápase? Jo. A co si o tom myslíš? Spousta těch rozhovorů bylo zajímavých, který tam bylo na tom, <laughs> na tom večera. No jako Ondra byl asi dost frustrovaný, z toho jak to skončilo. Protože si myslím, že na to Adama jako si věřil, měl na něho podle jeho vyjádření, který zaznělo několikrát v tom rozhovoru, tak byl i lepší. Což já si částečně myslím taky. To, ale to je v pořádku. Ale podle mě jako nevím, jestli hráč jeho velikosti. Měl reagovat přesně tak, jak reagoval. Proto říkám, že z toho hmm. byl možná trošičku jako naštvaný. No. To mu rozumím, no. Ale... ale, no jasně. I to... tak si Uj. myslím, že tak jako nemusel reagovat, no. Ale, Může být. jako, takhle Může to být. na mě působilo, jako, když jsem viděl ten rozhovor, jako, z pozice diváka, no. Hmm. Já jsem ho neviděl. Hmm. No, řekl, že e, prohrál ten lepší. Hmm. Vez, jako ve zkratce, no. Asi čtyřikrát. No. No. Okay. No, takže semifinále Milan Kučera, Adam Fodor, Míša Kolenský, Honza Chalupa, mm. zase ve třech setech, jednou 18, jednou 19, mm. absolutně, absolutně vyrovnaný. A v finále, nebo o třetí místo, Adam Fodor už trošičku vyčichlího Honzu Chalupu, který mu, který mu trošičku došlo tak porazil teda takže Adam Fodor třetí a Milan Kučera Michal Kolenský 10 9 3. co víc Mělzený chceš servic. co víc chceš jako organizátor aby se rozhodovalo mm. posledním možným balónem risk zase to co mu proti Honzovi vyšlo tak mu tentokrát jako nevyšlo a volkousíček a Miša Kolenský teda vlastně vyrovnal uh, Petra Bubňáka v, poč uh -huh. v počtu vítězství na uh, singlových šampionátech. Byl po třetí první a předtím byl jako třikrát první jenom Bubňák. No. Uh -huh. A pokaždé to vyhrál v Čelákovici, když se pořádal a to, ale jednou, to hrali, nebo naposledy se to hrálo vlastně v tom jiném areálu, tam, kde se hrál těch, i ten, těch tenis, na těch tenisových kurtech. Jodgu, se hrálo no? to, se, hrál bylo, to, to, to bylo na těch tenisových no, kurtech, které byly o těch 5 cm kratší. No ale nehrálo se to v té centra, v centra aréně, ne? E, nehrálo, ne? Tentokrát. E, předtím? Ne, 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 to no? se hrálo právě na těch tenisových kurtech, které byly o 5 cm kratší. Ty tam, ty tam máš rád. Já bych se chtěl zeptat na jednu věc, kterou jsem nakousnul jak je možné, že jsme mm, se o, tom, o, těch singlistech bavili spoustukrát, že tomu Míšovi to třeba ne nelepí, ale že ta novodobá jako taktika je prostě agresivnější a tak dále. Míša těch singlů tolik v té sezóně nevyhrál. No. Přijde České republiky a on to takhle vyštípe. Je Za to... mě je úplně jednoduchá odpověď. To Domácí to to prostředí? A, a. Za mě, za mě Kurnejový Hele, domácí prostředí ok, za prvé, ale e, i tak jako spoustu lidí e, mě říkalo, hele, toho nějak, abych na to netypnul, mm -hmm. nebo potom i, jo, ale prostě jako hrál velmi dobře a za mě jako jednoduchá odpověď a je to to, o čem jsme se bavili, prostě ta role v tom týmu, když hraješ jeden zápas, přijedeš někam, mm. jedeš tam tři hodiny e, a hraješ ní, no. jeden zápas, čekáš na něho hodinu a půl, a hraješ mm -hmm. jeden zápas, a potom zase jedeš domů, tak jako to tomu kole nějaký prostě nevyhovuje. Mm. jo. On potřebuje hrát tady se a hrát. No. A tady prostě pravda. jedeš, hraješ několik zápasů a dostáváš to do té nohy a on prostě tam potřebuje tu jistotu, že jo, on to potřebuje do té nohy dostat a v momentě, kdy si to nakopé, tak ty mm. balony vůbec mm. nekazí a on ještě s tím svým fyzickým fondem, který teda netuším, kde bere, ale prostě vypadá furt celý turnaj úplně stejně, vůbec se nepotí prostě, jak kdyby mohl odehrát ještě dalších 30 singlů, tak tohle mu prostě jednoznačně vyhovuje. A na těch ostatních hráčích vidělo, viděl, že jim prostě docházelo, ať to je Adam Fodor, ať to je Honza Chalupa, ať to je Milan Kučera, který mu podle mě jako kdyby hrál ještě dva balony, tak jako tam na tom hřišti takhle padne a budou ho tam resuscitovat, tak jako... U toho, u toho Adama mě to trošku překvapilo, když se bavilo o tom, že jako vyloženě se fakt jako hodně specializuje tady na tuhle disciplínu a na, na fyzično a má jako speciální přípravu, takže i on jako bylo vidět, hmm. že toho má plný brýle. No? no, ale oni to už říkali několikrát, že jako to zažili, že on taky není zvyklý na takový penzum zápasů asi ah, a, ah. a protože když si vezmeš mistrovství světa, tak tam hraješ maximálně, maximálně dva zápasy jako za den, jo. Uh -huh. Což tady jich máš sedm, nevím. Uh -huh. nevím, nevím, kolik No to má, a to v rámci jednoho dne, kdy prostě ještě svítí uh -huh. slunko a jako máš tam takový singlisty, máš sedm těžkých zápasů vlastně, nebo šest třeba těžkých zápasů jako za ten celý den, tak to se určitě projeví, no, že na to ten člověk zvyklý není. Rozumím, s tím souhlasím a je to zajímavé. Ještě se možná ukázala jedna odpověď a to, jestli Honza Chlupa má na to hrát na blížícím se mistrovství světa všechny tři disciplíny, jako myslíš, co se týká fyzičky, nebo co jeho výkonu? Říkáte, že hmm. mu taky došlo, že jo? O tom. Ale to bylo třetí místo. Hele, za mě je to úplná blbost, to dávat hmm. do všech tří disciplín. Úplně. A myslím si, že i Honza to sám uzná, i když vím, že on by to možná chtěl hrát, hmm. ale myslím si, že to sám uzná. Nebude to hrát podle mě, no? Protože ani, a Patrik není šílené, co ona tam nedá. Jo, nemyslím si, že by ho tam měl dát, protože, uh, hele, já jsem nějaký mistrovství zažil. A už jenom to, že ten člověk na tom mistrovství, děkuju, na tom mistrovství vlastně je a celý to absolvuje, celý ten den absolvuje, tak už jenom to, že tam prostě stojíš, občas se s někým vyfotíš a vlastně furt něco děláš, tak tě tak strašně unavuje, že večer paneš do té postele a i když máš za sebou jeden, dva zápasy, tak jsi úplně hotovej. Mm -hmm. Takže jako nedokážu si představit, že já asi chápu, že by ho jako šetřil, co to jde, ale jako už od toho, Čtvrtfinále, semifinále dál si myslím, že by, že by ta základní sestava se měla nějak jako formovat, aby si na sebe zvykli. A to si říct, jakože ten Honza by to prostě odehrál všechno a to si myslím, že by jako fyzicky fakt mm -hmm. nedal. Mm -hmm. Jo. A Patrik si myslím, že tady tohle velmi dobře ví a že to riskovat prostě jednoduše nebude. To za prvé. A za druhé, máš jednoho borce ve třech disciplínách, zraní se ti. A je špatně. A co to je těch. A je zlé, no. No, jistě. Jo. No. Krom mužů, tak no. můžu ještě Určitě. jednu malinkou poznámku. Ještě, co s těma 5 cm? Ještě jednu malinkou poznámku k tomu mistrovství. Je fantastický přenos z České televize, komentovaný, na který se všichni můžou podívat na webu je i vysílání České televize. Je tam podle mě záznam z téměř všech čtvrtfilánoch zápasů, akorát ne z Jirkového a Boudového, což je trošičku škoda podle mě, protože bych se rád podíval na ty duplikové <laughs> Ale to, to je jako jenom taková poznámka. Ale co bylo zajímavé ještě za mě, takže na mistrovství republiky Singlů se vyhlašoval nejlepší hráč turné a dostal to Milan Kučera, který byl druhý. Hmm. <laughs> tak to jsem nevěděl. To, ne... to jsem teda taky nezapostřehl. Já si záznám a podívejte se na to vyhlášení, kde Martin Kozák s Vojtou po tom, co řeknou, že, nejlep... že nejlepším hráčem turné byl Milan Kučera na druhém místě, tak jako tam bylo 10 vteřin ticha a pak <laughs> to mi teda na mistrovství republiky v Singlu, kde se oceňuje individuální nejlepší výkon, je přijde teda dost zvláštní, což je teda taky. <laughs> Tak to měli pojmout jako sympatia, turnaje, nebo, nebo, největší překvapení turnaje, Jakoliv. ale, ale prostě. ty krása, tak to je, to je zajímavý. To je teda no. zajímavý. A ještě to měl vyhrát někdo ze skupiny. A <laughs> <Aby> jste... <laughs> ještě, to, ještě to vyhlášovali před tím koleňákem, podle mě. Takže vyhlásili koleňáka na druhým, nejlepšího, nejlepší hráče turnaje, koleňáka, a pak. A vítězem mistrovství republiky v Singlu se on <laughs> Michal Kolecký, chápeš? Mm hmm. Děma, tak to někomu ujeli na trochu, ne? to asi někdo ne, ne, buď to někdo špatně přečetl a nebylo to jako nejlepší hráč turné. A je tak na, ty jsi možná řekl Koleňáka na tom druhém ne? E, jo, ale to nevadí. Jo, Milana Kučeru o, Milana se, se tak, ale, ale jako na, na republikách e... singlířů. se asi nebude jako to největší sympatia. Je to teda ne. super, ty to, zase zatím podle mě ten spíle moc přemýšlel, co s tím má udělat. To je ten hustý. <laughs> to by mysleli určitě s plakým u piva. <laughs> <laughs> je, je <hustý. laughs> no, nebylo mistrovství republiky v singlu jenom mužů, ale i žen. Hmm. E, to bylo teď o víkendu. Teď o víkendu. E, líbí se mi jako nadpis článku, trend zahraničních účastníků a účastnic pokračuje. Mm -hmm. Tak, jak to bylo vlastně u těch mužů, že tam teda byli, krom českých zástupců i zástupci jako dalších zemí, tak i u žen to tak bylo. A vlastně v první čtyřce byly dvě polky mm -hmm. Mm -hmm. za tým, který jsem Úplně zapomněl, že existuje ještě. Hrál za něho Milan Kučera. On byl dřív že ano? No ne, to je šmidli boj s Chotině. Okay. Tak Jasně, já to jsem to... proti němu hrál kvalifikaci o druhou ligu v dresu Třebíče. Hmm. A on s Radimem ah, Jeníkem, jením. tak tam hráli spolu. Tak? Takže to, to si je tam moc jako pamatuju a tak právě jsem tam viděl to logo toho týmu, tak jsem si na to jako vzpomněl. Ale... Um, ten šampionát jsem neviděl, ale za zmínku určitě stojí, že Aneta Fojtíková po osmé první. To je teda fantastické. Což mi teda přijde jako to absolutní si... nadvláda a jako... To je válec. Klobou, klobou dolů teda, mm. protože jako single bývá vlastně každý rok, ne? Teď aspoň mm. poslední roky se mění ty dvojky, trojky, nevím, jak je to u žen, ale u chlapů to tak je. No, kdyby Takže to bylo jsou... každý, každý druhý rok, tak je podle mě už docela jako No, tak to hrála. Velká tak, stálice. Tak, to hrála od tak, tak to, Battle, a tak, tak. A tak to No, takže 8 let klo, klobouk dolů hmm. a Gabča zachová třetí, ta tam taky se podle mě pravidelně na té bedně. Mm -hmm. A ta podle mě hrála semifinále finále s Anetou a podlehla, myslím, 10-7 ve třetím. něco mm -hmm. mm -hmm. No a holky z Polska na druhý a na čtvrtým, mm. to vůbec nevím. No. Mm -hmm. Uh, za zmínku jenom ještě, nebo ne za zmínku, ale možná za připomenutí, my jsme nezmínili, že náš kolega uh, Zdeněk musel z Papír, uh, dělal ten přenos z těch singlů, že jo. Sportbro to zaš zaštítovalo, zaposílali to do ČTčka, tak jenom, aby jsme od něho nedostali nějakou tak. škradou zprávu uh, do skupiny, tak. že jsme no. ho nezmínili, nicméně ten přenos, ten přenos byl byl zajišťoval a byl fantastický. A já mám ještě rychlej dotaz na vás, e, nevím, jestli jsme se o tom už bavili, nebo ne. Myslíte si, že dobře, že na tady ty vrcholné akce e, jezdí zahraniční hráči a hráčky? Mm, proč ne? Asi chápu motivaci těch zahraničních hráčů, pokud se chcou v tom sportu nějak posouvat a u nás je ta základna nejlepší a největší, tak e, tomu absolutně rozumím. Na papír, i když třeba nebudou, já nevím, jak to ten Švýcar třeba má z NK Legendy, on nějak částečně asi působí i v Česku, nebo vidím ho na sociálních sítích, že se tady jako docela pohybuje. No, on to miluje ten ohejbal, takže jako tady je a, z ten nohybal, no. Ale takže jako na, na papír to asi jde jako, není to, ve, není to pro Honza Chalupa, tady hraje dlouhodobě a ten Adam Fodor pro tu letošní sezónu. Asi si myslím, že to je jedině ku prospěchu, když se tam vytahnou tady tihle nejlepší nohybalisti asi na světě. No. Já s tím taky vůbec nemám absolutně problém. Myslím si, že to je jako určitě i s atraktivní to mistrovství nebo ty šampionáty, který taky asi je otázka, ale s dlouhou odpovědí, na kterou asi dneska nemáme úplně čas. Že ty šampián, šampionáty taky jako trošičku stagnujou, hmm. e, takže tohle je určitě taky nějaká jako nová krev, která může být vlita do žil e, republikových šampionátů. Stagnujou, určitě. ale u toho singlu bych teda řekl, že vůbec. No Kliž letos ne, to vysvět, ne no. Když to vezmeš na ten letošní jako No letos určitě roční. ne, jasně, ne, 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 to ne, to ne. To, to, tak, určitě, to tak určitě jsem nemyslel, no. Tak jo, tak snad má i Ondra víc stejný názor jako my. <laughs> Uh, Uvidíme. Hele, pojďme na úplnou aktualitu um, ze včerejška. Mm. A to je Liga mistrů nohejbalu. Ty brďo. Nebo My... futnetu, abych byl přesně. Milionářská včera. soutěž. Milionářská soutěž. <laughs> tak, Luke, ukaž, kolik jste vyhráli a pojď nám o tom něco říct. <laughs> no... Uh, podle mě mi to stálo víc, než vyhráli, takže... <laughs> Ne, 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 to ne. Uh, hele, Světový pohár klubů, uh, pořádaný uh, v Martinu na Slovensku. To je, to je? Ne, nic. To je? Ne, já to potom k tomu něco řeknu, povídej. Zatím jsi řekl, podle mě všechno v pohodě. Není to Martin, jsem je to rysný. Martin? Ne, já já řekl všechno naprosto v pořádku. Jakuby, tak se nesměj, prosím tě. No, Víjde, jako mluvím já, jo, děkuju. Za mě hezká akce, která samozřejmě jako nějakým způsobem, já to nechci hanit, protože samozřejmě uspořádat takovou akci jako složitý. Určitě no. Mělo to svý mouchy některý za mě, který třeba ty předchozí světové poháry neměli, ale za mě celkem dobře uspořádaný, a měli jsme pěkný hotel, všichni jsme byli nějakým způsobem jako pohromadě i ta hala. Ta hala nebyla úplně nejnovější teda. Myslím si, že už nějaký zápas byl v ní jako odehraný, nejenom v nohej bale. Takže už jako pamatovala, ale byl to teda hrozný horko. Ale za mě, jako co se týká kvalitativně, tak jako velmi dobrý šampionát, který, nebo šampionát, světový pohár kde je vidět u těch některých týmů, že jim ta úroveň jako stagnuje, ale u většiny si myslím, že jako vzrůstá. Minimálně zase u Iráku, který si myslím, že tady jako je dobrý zmínit, tak jak byli dobře prezentovaní na mistrovství světa v Modřicích, to se týká juniorů, na dva dopady, tak i tady na ten jeden dopad. A to byli téměř ti totožní, kteří byli na juniorech. Tak i na ten jeden oka velmi dobře. Jako fakt uh -huh. hráli velmi dobře. Ta jejich mezihra je prostě vydrilovaná. Ten nahrávač, co tam jako zvedal, ze všech pozic vlastně dokázali dostat až k síti. Uh -huh. A my jsme třeba s nimi jako měli i ve skupině problém. Sice jsme hráli nějakým způsobem jinak, asi organizovaných sestavách, než jsme hráli v těch, v těch finálových bojích, ale i tak hráli velmi dobře. Takže za mě jako povedený povedený Já tady k tomu Iráku pohár. jenom doplním že to co říkáš vidím úplně stejně kompletní sestava která hrála teď na tom světovém poháru tak byla na tom mezinárodním kempu mládeže kde mm -hmm. jsem dva dny márovi Libalovi pomáhal a je to samozřejmě trošičku v určitých věcech jiná mentalita což jako je tam jako vidět Rozhodně. se s nimi na některých věcech jako domluvit, jsou trošičku temperamentnější a, a mají svou hlavu a tak dále, ale jako nohejbalově, ať jsme hráli na dva nebo na jeden dopad, což se tam taky hodně jako aplikovalo, tak všestranost vše obrovská a, a jsou fakt jako učenliví a nechají si poradit tady v tomhle no. Hlavně hrozně chcou, oni furt někde objíždí nějaký turnaje, furt někde jsou, furt na nějakých kempech a tak, takže jako jde vidět, že oni fakt se tomu nohejbalovou nebo futnetu věnují, a že si myslím, že za pár let pokud tam budou mít třeba nějakého i kvalitního blokaře, který bude dokázat nebo dokáže podržet i nějaký lepší smečaře na tom bloku, tak si myslím, že jako budou působit vel, velký problém. Hmm, hmm. Musí mít jako perfektní podmínky, hmm. protože jenom chtít asi nestačí. Perfektní kol... podmínky ale mají, teda. No. Jako, no. Takže jako musí, já vím, že jenom na tom kempu té mládeže. Oni na každou tu tréninkovou jednotku přišli v jiným dresu. V jiném dresu. Vlastně, to, to bylo to stejné tady. Ty <laughs> Měli prostě fakt jako neskutečný servis tady v tomhle. a Takže vidět, že ta podpora hmm. tam je a už minimálně jako ty letenky, že jo. Hmm. Prostě musí stát hromadu peněz, ať to je na týdenní kemp do Česka, nebo tady na Slovensku asi taky jeli autobusem. Hmm. Hmm. Takže jako s tou podporou jako to musí jít zase hmm. trošičku líp no? hmm. Měli teda trošku smůlu, protože hmm. asi k tomu jako výsledkově nějak možná dojdeme, ale bylo tam teda devět týmů hmm. a rozdělí do tří skupin po třech. První postupoval rovnou do semifinále a ten čtvrtý semifinalista, což bylo k nám, tak ten vlastně tam postupoval z těch třech druhých míst což je byla lepší. Francie, Rumunsko a já, ti mezi sebou hráli každý s každým uh -huh. a to počítání těch setů a tak dále tam bylo jako složitý. Jo? Takže někdy se počítal lepší vzájemný zápas, někdy sety a tak dále, uh -huh. takže já teďka úplně přesně nevím taky, jak to bylo, ale nakonec to skončilo tak, že, uh, že Francie a Rumunsko měli vlastně jako 7-7, vyhraný, prohraný sety a Irák měl 6-6. Kdyby oni vyhráli jeden set ve trojkách proti Rumunsku, na což teda jako rozhodně měli, mm -hmm. tak by postupovali mm -hmm. oni, ale takhle z, toho, takhle z toho vypadli, protože prohráli 2-0 a rozhodovalo se mezi, mezi Francí a mezi Rumunskem. a Francouzi měli lepší vzájemný zápas, takže k nám postoupili Francouzi. No a nechci předbíhat, ale Francouzi to kvůli zranění museli teda vlastně scratchovat a nehráli ani o třetí místo, že? Nehráli ani o třetí místo, hráli s náma semifinále, tam si myslím, že jsme jako přehráli asi na všech, na všech frontách, kde Gianni Hanus, teda francouzského hráče s fantastickým jménem Colorado <laughs> střílel teda úplně hrozně. To teda byla jako, jako šikana. A oni, hele, jich tam nebylo moc, jich tam bylo pět. A z toho, už do toho zápasu s náma si myslím, že nastupovali jeden takový, jeden zraněný, stoprocentně, ten, ten nehrál vůbec a jeden takový polozraněný. A ještě v tom zápase s náma, tak si jeden udělal něco s achilovkou, takže ho jako odnesli ze hřiště, takže už byli tak jako uh, maximálně jako dva a půl. Takže tu trojku nějak proti nám ještě odehráli, ale ten, je pravda, že ten zápas o třetí místo s těma Maďarama museli skračovat, mm. protože už byli úplně rozpadlí. Na tom mezinárodním kempu té mládeže byli dva strašně šikovní mladí francouzi a jednoho jsem tam zahlídl uh, i na tom světovém poháru, a kdybych řekl, tento jméno, tak on měl taky takový speciální jméno. Texas. Ne, ne tak jeden z, ten, z těch mužů, ten se jmenoval Karamel, že jo? Ale to no. ne, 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 ne. Nevybavuju si, že by tam byl někdo mladý člověče. Jo, ne. tak já ti ho potom ukážu, teď ho tady nebudu hledat a jo. Ale nehrál, podle mě. Ale viděl jsem ho, viděl jsem ho. Když jsi byl v pohodě, nebo bylo kratší? viděl jsem, na bloku na jednom tom, Aha, ale... Určitě no, dobře. Uh -huh. <laughs> Takže uh -huh. tak. Okay. Druhý semifinále Slovensko-Maďarsko, uh, kde těch Slováků teda bylo požehnaně, tam tak bylo 13 v tom týmu. Uh -huh. Nakonec semifinále i finále hrali podle mě 3, nebo 4. Uh -huh. Vlastně s tím střídáním ještě Miši Berka 5, OK, Ale ta základní část, nebo ta základní sestava byla 3 tu uh, Brutus, Marek Hulín a Igor Hulin. A v tom semifinále s Maďarama měli podle mě docela problémy, kdy nějaký zápasy hráli na tři sety, ale nakonec se z toho docela dobře dostali a tuším, že 3-0 už v těch trojkách jako v pohodě vyhráli. Jo. Jasně. Jo. No mě by zajímalo právě proč, nebo jak si vysvětluješ, určitě že jsi tam se tam ze spoustou těch lidí bavilo, mm. tak proč třeba nehrál Rodman? Braňo si myslím že, nebo dozvěděl jsem se ne přímo teda od něj, ale z nějakých jako jiných zdrojů, uh -huh. že by měl být zraněný. Uh -huh. Takže se do toho asi nechtěl úplně pouštět, ale myslím si že byl zraněný, tak proto nejde. Protože minimálně když tam vlastně v, proti vám v tom finále šel dolů Brutus a udělali tam sestavu Miša Bertko, Hulín, Hulín. Hmm. Tak tam možná se to nabízelo, že kdyby by bylo byl, asi větší palebná síla. Myslím, bo, určitě že určitě kor, jo. Uh, jestli se nepletu, tak to tam trošičku skákalo, tak hmm. si myslím, že ten, kdyby s tím bouchl vozem, tak by to skočilo. No? Určitě, jo. já myslím si, že kdyby byl v pohodě, tak uh, ho tam dá. Aha. Ale jestli se nepletu, tak on tam velkou část, velkou část toho světového poháru chodil v pantoflích, takže mm -hmm. možná ani jako nebyl připravený na to tam zase. Mm -hmm. No. Ale vyhráli jsme. Mm. No. v... Finále v pohodě teda? No jasně, úplně zadarmo. <laughs> bylo, to, bylo to náročný, bylo to strašně náročný. Pro mě to bylo strašně náročný. Ne teda z pohledu jako hraní a tak dále, na to jsem celkem jako zvyklý, i když to bylo náročný hodně ale trenér a hráč fakt si to vzalo jako docela dost svůj daň, protože být hráč a trenér zároveň není jednoduchý, ale být hráč a trenér na jeden dopad je jako diametrálně něco jiného, než být hráč a trenér na dva dopady, protože na dva dopady ty můžeš a nemusíš vlastně jako vůbec hrát, ale jenom to vlastně trénovat, ten jeden dopad, tak je jako strašně složitý, protože ono to není akor dvojce, jako nejsou založený úplně na tom, aby ten trenér jako radil nějak extra takticky, protože v momentě, kdy fakt to nemáš nadrilovaný tu mezihru, hru, tak, že jsi s každým útokem jako půl metra od sítě, tak hledáš si jeden příjem dva metry někde, kde nemá být a vlastně celá taktika se ti tady v rozpadne. Hmm. Jo? Takže tam je fakt jako strašně těžký hrát něco taktického, a abys, a abys, a aby ti to jako mohlo vyjít, nebo aby ti to pravidelně nějak vycházelo a abys na to mohl nějak z taktického pohledu reagovat, protože vlastně, když to řeknu úplně jednoduše, i když to tak jako není, ale máš to dělat sám se sebou, aby se sám ukočíroval a dělal to, co máš, mm -hmm. než abys vlastně ještě se snažil nějak jako... Nastavíš si nějakou základní taktiku, ale abys reagoval každý balon na nějakou obranu no. a podobně, to musíš jako velmi improvizovat. Mm -hmm. No, já jsem říkal, že ti k tomu něco, něco řeknu. Tak no, pojď. E, já jsem to sledoval, to finále, celý, a to, co říkáš, tak e, tam poprvé na to bylo vidět. Že za, zaprvé bylo vidět na všech hráčích, teda, že tam muselo být tak 45 stupňů. 145. No, tak to je i první poznatek, ale poznatek toho, že... Hmm, se samozřejmě soustředit se na sebe jako na hráče, když byl vlastně, se sám sebe nasadil do dvou disciplín vlastně z konečných čtyřech, tak, tak jako bylo hrozně složitý. Myslíš si, že zpětně, když se na to sám jsi říkal, že se na to díval i ze záznamu, tak že kdyby se nesoustředil na tu hru a jenom jsi to trénoval, tak jsi tam neudělal něco jinak? V nějaký no, konkrétní momenty? No nehrál bych. Co? Nehrál bych, <laughs> to je jako dá rozum. <laughs> uh, určitě. Myslím, určitě. že jsi střídání, uh, protože jestli se nepletu, tak jsi nestřídal? Ano. Ano. A myslíš... Střídal jsem uh, Pavla za Kubu ve trojkách. No dobře, ale jako jiná změna tam vlastně nepřišla, ne. i když třeba... Uh, se nabízela. Se hmm. nabízela. Ale já naprosto chápu, jo. to já do tebe teď nestřílím, jako abych... Ne, já, já jako klidně, já si asi dokážu představit, že jsem se v některých momentech jako mohl vyndat ven a dát místo sebe třeba Míšu v těch trojkách, protože prostě mě to tam jako dvakrát přeskočilo nohu a jednou jsem nebo dvakrát jsem nějak jako a Tak to nebylo, nebylo jenom o tobě, když se bavíme o těch trojkách, tak měli jste tam uh, v tom, Jednom se tmohu. Mohl jsem, jo, mohl jsem to změnit, jako určitě, určitě jsem to mohl I ty, změnit. I Honza, prostě ta mezihra nebyla ideální, Kubovi to tam prostě nebodoval. Jo, mm. jo, jo. Tak jo, se jo. to možná jako mohl, nabízalo. mohl jsem, mohl jsem. A jako, hele, my jsme to nějak jako komunikovali i při té hře, jo. protože jako Pavel mě třeba říkal, hele, jako nepřemýšlel o tom, že by se to třeba udělalo takhle a takhle. Mě to jako napadalo, jo. Hmm. Ale Ono, jak se to vlastně tahalo, tak já jsem pořád tam asi nebyl takový ten jako definitivní moment, kdybych si řekl, tak teď už to má jako přijít. Jo? Uh -huh. Protože eh, nemyslím si, že bychom tam měli třeba pasáž v té, v té celé hře nebo v tom zápasu kdy jasně mohla ta být třeba v tom druhém setu pasáž, kdy jako z nějakého vedení 5-3, to nakonec bylo prostě 7-6 pro ně, OK. Ale pořád si to nemyslím, že by to bylo něco, kvůli čemu by se jako hned teď muselo střídat a tak, jo. A dal bych tam vlastně jako kluka, který není rozehraný, což jako neomlouvá, nebo já nevím, jak to mám jako říct. Ale asi to jako nebyl, je možný, že kdyby byl trenér, a jenom se na to díval zvenku, takže to udělám. Já si to myslím 100%, protože Ale... jako soustředí se na sebe, na tu hru a taky si myslím, že takový ten faktor, jak vy s Kubou hráváte ty trojky, dost často jste třeba prohrávali a většinou to prostě tou svojí hrou postavenou na dobré obraně, otáčíte, což v tom jednodopadovým nohejbalu je to fakt jako jiná disciplína, mm. že jo? Takže tam mm. prostě kolikrát potom to nahráváš zezadu, ten Kuba už to nemá tak jednoduchý mm. jako bodovat a mm. tak dále, takže jako v tu chvíli možná tam nějaká změna, nebo já jsem tam viděl pár jako okamžiků, kdy, ale jako rozumím ti, jak přemýšlíš, no? Ale je to těžký, já, já fakt jako nepopírám, že bych to jako neudělal, možná bych to udělal, uh, ale asi tam za mě, nebo možná byl, ale ne jako v takové míře, abych si fakt jako řekl, hele, pojďme, pojďme to změnit, hmm, jo. Hmm. pořád jsem nějakým způsobem doufal, nebo cítil, že rozhodně máme na to s tím stavem jako něco udělat, už jenom z toho důvodu, že to nebylo prostě jako 9-2, jo, ale, ale bylo to prostě o jeden, maximálně jako o dva body, jo. Mně se tam třeba nabízela uh, varianta, že by se ty posunul uh, na druhou stranu a vzal si, dal si tam toho míšu na tu nahrávku do té trojky. Protože ten míš, když jsem ho viděl, nahrávat uh, loni na tom světovém poháru, mm -hmm. tak uh, teď jsem ho neviděl v těch základních částích, mm -hmm. ale nebo v té základní části, ale tak se mi jako líbil, líbil moc a přišlo hmm. mi, že jako se s tím pasoval s tím jedním dopadem. Co, určitě, jo, super. určitě jo, určitě uh, jo. Což je zajímavý, protože já, když jsem nad tím v té hře jako přemýšlel a hledal jsem ty chyby a je, teď jsem se jako ještě musel soustředit na ten hmm, výkon hmm, hmm. a na to, abych dobře nahrál, abych dobře přijmul a tak dál, tak mě vlastně jako napadalo to, že já bych vydal sám sebe a dal tam išu. Jo, ale je možný, jak teďka říká, že vlastně tahle varianta mě celou upřímně u té hry jako vlastně vůbec nenapadla hmm. a možná by byla dobrá, hmm. jo. Hmm. Akorát nevím zase, v který moment by měla přijít, protože už to v finále taky jako nemám v hlavě, tak abych ti řekl, jo, jasně, za tohle, tohle stavu, když se stalo tohle a tohle, ale jako byla to asi varianta, která mohla přijít, ale zcela upřímně nenapadla. Hmm. Hmm. No a potom mám dvě věci k dvojcím. Eh, jedna věc... Eh, service, servis, hmm. který vám tu hru absolutně jako rozbil, jak když jsem viděl, mm. e, že vlastně tam došlo ke změně, e, že na servis šel Janko Brutovský a Honza Brutovský a začal e, smečovat ten servis a jeden z těch prvních, nebo dokonce ten první, nebyl nic extra, tak říkám, hm, tak to je teda jako super změna, jako, ale potom to tam začal trefovat na ty liney, dost to tam skákalo a prakticky vám tu hru jako úplně rozbil, mm. která do té doby prostě jako byla perfektní. Mm. Uh, ty jsi vždycky uh, podával nebo podáváš spodem, mm -hmm. protože to máte zase založený na té, na té, dobré obraně. Ale to máme založený tu dvojkovou hru, jako na dva dopady. A já prostě ten smečovaný servis nemám tak nakopaný. No, aby... Nech, nech, mě, nech mě domluvit. Takže takhle tady s tímhle tím do toho šel, kopíroval jsi tam tady tohle, to, co tak děláš celou dobu. Nesmečuješ servis. Nesmečuju. Uh, viděl jsi, že to je hodně o tom servisu, že je Jasně. to prostě jako zbraň a snažil se se teda jako na to přizpůsobit, adaptovat a začít ten servis taky smečovat, což se do určité míry, nebo dva, dva, dva balony, nemám to přesně v hlavě, jako když to dával do té liney? No dva nebo tři jsem dál, jeden jsem zkazil. No. Tak, ale není to třeba právě fakt ten trend toho dnešního nohejbalu, ten smečovaný servis a není to škoda, že to Protože často se tam koukám k vám dolů na, ten, na, ten, na to hřiště a ty tak nesmečuješ prakticky vůbec, mm. jako nebo ne, nepodáváš mm. dobře mladí, jo, mm. ale v té hře to potom taky tolik nevidíš. Mm. Vyšvi dobře. Honza, když podává, tak ten má dobrý servis znamená, s obem, takže u něho to je jako Já. je trošičku jako jiná věc. Ale není to třeba jako věc, která by ti ještě chyběla jako k lepšímu nohebalistovi. Určitě, hmm? určitě. A proč se tomu bráníš teda? Já se tomu jako uh, asi nebráním, ale já jsem to jako nikdy nepotřeboval, mm -hmm. výma toho mezinárodního nohejbalu, mm. jo. A proto možná jsem to fakt jako, nevím jestli zanedbával, ale hele, tak jako během toho celého roku ty vlastně uh, na ten jeden dopad skoro skoro vůbec. Mm. Jo, já vím, že to jako Petě samozřejmě nebude slyšet rád, ale on to moc dobře ví, že tak je. Během té sezóny se jako na ten jeden dopad kope málo kdy, když přes ten, nebo v rámci toho jednoho roku nemáš nějakou jako mezinárodní akci, na které bys ten jeden dopad kopl. Jo, většinou je to tak, že prostě ten jeden dopad začneš trénovat až předtím, když se to mistrovství blíží. A to za mě je asi trošku málo, abych si ten smečovaný servis nakopal tak, abych si v něm byl tak jistý, že ho budu používat celý šampionát. Je to moje chyba, jasně, ničí jiné, jiná chyba to není, že jo, já mám prostě chodit, já si ho mám nakopat, já do něho mám dostat tu jistotu přesně tak, jak to dělají všichni ostatní hráči, ale já vím, ale to prostě za tak mě... není. Nechci říct, že to není výmluva, ale ty přece ten servis můžeš úplně stejně aplikovat ve dvojdopadovém dvoj Jak tam, to dělá dalších... Tam, stojí, tam stojíš stojí, asi o 3 metry dál ještě, no. Já vím, ale tak děla, jako... pokud tak, tak, nebudeš solit, tak samozřejmě můžeš stát dál, jasně. Tak Chápe. jak uh, z Denda Kalous nebo Jirka Kalous nebo další smečujou i na dlouhých hřiště, i na krátkých hřiště ten hmm. servis, tak uh, to můžeš i ty, Možná řekl tu věc na začátku, že to vlastně nikdy nepotřeboval, tak k tomu asi tak jako nepřistupuje, nebo takhle hmm. to chápu. Hmm? Hmm. Já jako nejsem asi ten typ, který by prostě ten smečovaný servis jako nutně potřeboval. Možná, jasně, je to jako dobrá zbraň, když ho umíš, tak jako OK, ale já jsem k tomu vždycky přistupoval raději tak, že jsem tu hru měl založený, založenou na obraně, která začínala ale až po tom, co oni si dali příjem. Rozumím. Jo, nezačínala tím mým servisem. Je to patně asi, protože když se budeš bavit jako s hodně nohejbalovýma teoretikama, tak ti řeknou, že uh, první útočný první je servis. Útočný je servis. Hmm. Hmm. Což je pravda, když ho umíš a když ho máš nastřílený, ale z mého pohledu, nebo ten můj styl nohybalu je takový, že ten servis prostě nevyužívám tak, jak bych ho asi mohl využívat. Snažím hmm. se co nejvíc zlobit ze spoda, což ale samozřejmě zase v rámci toho, v rámci toho mezinárodního nohybalu nejde tak asi úplně jako u těch dvojek, minimálně z mého pohledu, jo. Uh, ale prostě, hele, nemůžu ti slíbit, že se naučím střílet s mečovaný servis, takže se mi nikdo na Ještě to proberem, no. no a, ale... Aby to nebylo jenom o nějaké kritice, což doufám, že tak jako nebereš tady v tomhle, jenom, jenom, jako nějaké nějaký zhodnocení toho světového poháru. Tak na druhou stranu, i když ta vaše dvojka s Pavlem nakonec nedopadla, prohráli jsme, prohráli jste, tak se s mě hrozně líbil v určitých okamžicích té, té dvojky, nebo i ve trojce obětavý zákroky v poli, tam u toho levýho kůlu, jako z pohledu z té kamery. To je škoda, že to nedopadlo. To je škoda, že, to ne? nedopadlo. Ale to bych byli by takový hrdinové, kdyby jsme to tím hráli. potom ale i jako na útoku se mě tam u několika balónů líbil. Párkrát ti to zůstalo na pásce, ale mm. bylo to těžké, bylo to zezadu a tak dále a tak dále. Ale jeden úder mám, nebo jednu situaci mám hrozně zafixovanou, a ta se mi líbila, dokonce jsem si ji potom pouštěl ještě jednou. U toho pravýho kůlu, jak se to dostal Hodně jakoby do bloku, kdy to vypadalo, že je to zavřený a ty se tam, jak štírek, takovou hvězdicí, ještě dostal do toho Ačka, mm -hmm. to si to. Mm -hmm. Tak to bylo teda jako úctyhodný. No. Protože myslím si, že 90% hráčů by to neudělalo, už jenom z toho důvodu, že si myslí, že jim na Brutus no, to Právě proto. Já jsem viděl, že mi tam nešáhne, protože se tam šel. A ty jsi prostě se o 30 cm cca se mu jako vyhnul? On tam, on, já jsem věděl, že to jako nestihne, ale bylo to tak jako na hraně, nebo respektive, že to vypustí, že tam nepůjde. Protože si bude myslet, že já, že já si myslím, že hmm. on tam bude. Hmm. Ale já jsem si byl jistý tím, že on tam nebude, protože tady tyhle jako věci docela často vypouští. Hmm. Právě jako v domění, že ten člověk to přehraje třeba zadarmo a tak dále, protože to jako nebyla úplně standardní situace. To nebyla, no. A proto jsem tam tak jako šel, ale, ale jako vím, že u některých hráčů by mě tam tu nohu dali a tam bych o tom asi přemýšlel, i když to se rozhoduješ prostě jako... Každopádně, kdybys to no. jako trefil napřímo, tak to letí podle mě ven z haly, ale... <sící> no, ne, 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 ne. ale... Jako, tak tref... já jsem to trefil, tak, jak jsem to zahrál, tak jsem to chtěl trefit, jako fakt. No tak dobře, ale jako říkám, že tě... tak jako špičkou, jsem to no prostě to jo, ale kdy. kdyby jako trefil napřímo jako tím nártem, tak jak jsi tam byl vykloněný, tak ti říkám, že to letí ven z haly. No, no ale to jo. No, a, protože jsem ten tak jsem... Jo, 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 tak takhle by to letělo z Ne, to by překopl ve smrčku plot. Přesně tak, jak, to, cadu, jak, to zadu. jak to Filip dělá běžně, že? Tak jak tehda. No uh, ty No, takže vítězství, završení hetriku. Hmm. Perfektní, nadvláda. A super, líbilo se mi, že jsi tam teda jako začleněval i ty mladí, kteří tam sbírali jako ceny zkušenosti. Snažil jsem se, no. Paťa hrál i singla proti um, Polákovi, který má moje oblíbený příjmení Sliuka. Hmm. <laughs> Dopadlo to? Ne, pouze ne? Ne. ne. Dostal vanla, ale hodně kazil teda, no. Hmm. Uh, jo, hele, jako finále za mě, nebo na tom celém šampionátu, šampionátu světovým poháru, se mi jako líbil Hanzánus. Jako ve finále a i v semifinále, co jako odehrál, tak za mě teda jako minimálně to, že to finále vydržel fyzicky a nezhroutil se, tak to teda jako klobouk dolů, protože odehrál tři fakt těžké zápasy, tři vyhrál, uh -huh. takže jako za mě, pokud by se měl vyhlašovat nejlepší hráč, tak bych to dal neměl. Tak, já uh, ti chci uh, říct, že jsme fakt jakoby na stejné vlně, protože ti, protože ti přečtu zprávu, kterou jsem včera bezprostředně po tom finále psal Honzovi. Mm -hmm. uh, jeden z nejlepších singlů, co jsem od tebe viděl. Tak jak jsem říkal v podcastu, že mi přišlo, že v letošní sezóně si neměl úplně herní pohodu, jako v předchozích sezónách, což vycházelo i z nějakých tvých zdravotních komplikací, tak dneska jsem čučel. Klobouček a gratulace. Odpověděl ti? Mhm. Mm Dobrý. Díky. Díky Kubi. E, ne, za mě jako naprosto a jako fakt tak, jak jsem ho nehejtil, ale prostě nebyl... No ne, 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 my jsme nebyl, jenom ne, vlastně ne. si říkali, kde se ztratilo to, to ta vítězná mentalita, tak. Hmm. Ale tam byly tady, on to teda předvedl i na té republice, kde hrál jako skvěle, jo, ale tady to bylo, mělo ještě o stupínek výš, e, byly tam emoce... E, razantní servis, fakt mu to tam lítalo jako to neuvěřitelně, ne, no, skutečný, teda jako... jako ty začátky obou setů, jak to tam začal jako rozdávat, e, nutil toho Marka být prostě vzadu, aby on to tam, pětě to tam rozebíral, že ten Marek, já ho nemám tak nastudovanýho, že má fakt jako strašně oblíbený úder jako po noze, což bylo hlavní e, asi cíl ho eliminovat, dostat ho dozadu nebo ho dostat na druhou stranu, aby to po té nemohl tolik hrát, a ne, aby si to mm. prostě kopl dopředu a běžel a hrál to po té mm. roze, což je jako hrozně těžký do Jany no. levé nohy. Ale ona byla, ona byla varianta, když jsme si v singlu s tím ženem říkali, že bychom na něho ten servis změnili, protože on fakt z toho smečovaného servisu má ten příjem dobrý, protože ty prsa má skvělý mm. a mm. střelí si to dopředu a běží zatím ale potom, co tam Jenny začal střílet ty servisy, tak jako neexistovala varianta B, protože on i z toho servisu měl ten příjem ne úplně takový, na jaké je zvyklý, že si to zvedal ne, tak někde, chtěl, no. někde jako nad sebe, hodně jako dozadu a ten Jenny ho prostě jako tlačil, tlačil, tlačil a, a přestřelil ho. Jo, jo, jako fakt se mi, fakt se mi moc líbil, jako asi, asi ne uh, tolik v těch trojcích, ale uh, kde si ale odvedl i svou práci, to bez pochyby, ale v tom singlu teda hmm. to bylo Jaká byla uh, staronová spolupráce s uh, Pavlem Kopem? Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Hele, tak jako ta spolupráce, uh, nebo tu spolupráci zažilo jako hodně členů toho týmu uh, po delší dobu. Takže jako pokud se ptáš na to, jaká byla spolupráce jako nohej na hřišti, tak, tak, jsem to myslel, jako po tom taková, roce, co jste spolu nehráli. Taková spolupráce se prostě jako nezapomíná. No. Mm -hmm. Mm -hmm. Takže prostě Myslím si, že výrazná posila. Všichni byli, všichni byli rádi, že si s ním můžou kopnout a je to stoprocentně jako výrazná posila, mm -hmm. která rozhodně jako nestratila nic z mýho pohledu na své palebné síle, kterou má. Super. Takže uh, se těšíte na Playoff a na sezónu běžnou. Já se těším na playoff tak, jak bych se těšil, i kdyby s náma Pavel odehrál, okay. okay. protože to playoff je pro mě něco navíc. Jasně? V rámci té sezóny, na co se jako podle mě těší všichni, až neříkám, až konečně o něco půjde, ale je to prostě jednoduše jako jiná soutěž, to playoff. Takže se na to těším tak i tak, ale pokud s náma bude Pavel, tak samozřejmě, jako já jsem za to rád. Ok, ok, jo, Roman se určitě taky těší. Dobře, dobře, e, pojďme, jelikož nás teď čeká o víkendu, teda... <laughs> Já jsem a... že budeš mít ještě nějakou pichlavější otázku, ne, dobrý. Ne, ne uh. vůbec ne. E, jelikož nás čeká teď e, následující poslední dvě kola Extraligy, teď o víkendu... Mm -hmm. a... Potom... Podle mě jedno kolo, ne? Nebo dvě? Dvě. Dvě, dvě, kola? dvě, Pardon, dvě. Kola. Pardon, jesu, že Takže se pojďme, pojďme si po těch prázdninách připomenout, jak to teď vlastně vypadá a jestli se s tou tabulkou ještě může něco stát. Mm, já to si pamatuju, tak jsme říkali, že už moc ne. Mm -hmm. Nahoře, ale... nahoře určitě jsme říkali, že už moc, ne. už moc ne, ale pořád jako teoretická šance tam je. A to, že Čakovice jsou první, s tím může se podle mě nestane? Může se stát teoreticky. teoreticky ale může. bude to jako těžký, že? Těžký. Protože, protože Vary podle mě hrajou, já to teď, tady nemám ty zápasy. V Vary hrajou podle mě to s, s čakovicema, s a Stejně tak jako vy, vy máte. Prostě v, v Čakovice máte. Tak, tak, tak. takže jako. Čistě, teoreticky, kdyby Vary porazili i prostě, což je možná pravděpodobný, tak i Čakovice, tak mají 24. Takže by je předběhli, ale Čakovice musí dvakrát, by dvakrát, prohrát. dvakrát prohrát, což se podle mě nestane, hmm. i když vím, že na těch posledních zápasech, protože už jim jako fakt moc nejde, tak nevím, jestli úplně budou v plné sestavě, hmm. ale, ale pravděpodobně i tak by jako vyhrát, vyhrát minimálně s tím druhým týmem měli, takže, takže to je jedna jedna varianta, druhá varianta, že Vary prohrajou oba svoje zápasy a my oba zápasy vyhrajeme, tak si myslím, že bychom se teoreticky mohli dostat na druhé místo, hmm. ale to je Taky málo pravděpodobná varianta, takže si myslím, že spíš varianta variantace a to, že to zůstane tak, jak to je teď. No a potom tam máme ještě teda... Zajímavější část tabulky. Zajímavější. Holice Čelákovice a Čelákovice Žatec a start Holice. Takže start... Start může. Všichni mají 6 bodů, jestli se nepletu. No, Čelákovic mají 10. Uh, jasně, myslím teďka ty poslední, ty posledy, ty poslední tři týmy, kde se vlastně bojuje o to jediný šestý místo, který posune ten tým do play off a ne do play. Ne play out. Out. Prostě off má nejhorší los. Ten má vlastně vás teda a. Vary. vary? Žatec má jenom jeden zápas. Žatec má jenom jeden zápas a ten má s Čelákovicema. To je mm -hmm. taky těžký. A holice mají teda Čelákovice a Start. A start. Mm -hmm. Bez Pavla. Bez Pavla. Mm -hmm. Takže uh, tady může maximálně dojít teda. Rozhodovat, a... co bude v posledním kole. Tohle kolo si myslím, že ještě ještě neukáže. Ještě no. neukáže. Mm. S tím souhlasím. Ale tak můžou se tady prohodit tady to. Jo. Ale Čtvrtý, pátý čtvrtý, místo, čtvrtý, pátý. šestý, no, jasně. Start podle mě nás už hrozit ani nemůže, protože on se teoreticky může dostat za ty dva zápasy na stejný počet bodů. Je to tak? Start, no kamaráde. Ne. Ale oni mají o zápas víc, oni mají taky jenom jeden zápas. Start. Oni mají taky, uh -huh. jo, ale, ale mohli by nás předběhnout teoreticky. Uh -huh. mohli. To je pravda. Mohli, oni mají teda start, má holice, no, což jsou body teda. Asi, hmm. Takže pokud my uděláme, my uděláme bod z těch dvou zápasů, tak i kdyby jsme měli. No, tak, vy, ale bodů, ale tak máme te, lepší. máte prostě, což byste měli zvládnout. Říkám, pokud z dvou zápasů hmm. uděláme bod, tak máme lepší vzájemný zápas se startem, takže bychom byli na třetím. No, takže nejpravděpodobnější asi <coughs> uh, máme co? Jako, myslím, z hlediska play out. No, zatím nevíme. No, ale tak říkám, nejpravděpodobnější. Žatec prostě za mě. No, já si myslím, že holice prostě. Já si nebo taky myslím, že holice prostě. Nebo holice prostě. Myslím si myslím, že ten žatec s tím startem reálně ten bod bot udělá. Jo. Udělá. Udělá. Mm. Yeah. Mm. OK. No, no, uvidíme, uvidíme. Ale jako každopádně líbí se mi ta druhá půlka tabulky, ale mm. celkově ten letošní ročník Extraligy je velice vyrovnaný mm. i nahoře, i dole. A no. jak říkám, každý, každý díl podcastu. Ano, ano. A e, dobře. Kdyby to takhle e, skončilo. Zajímá mě jedna otázka. Kdyby to takhle skončilo tak, jak to teď máme. Ložený a šlo se do playoff, tak e, vyjdete na holice. Ano. S Pavlem. Ano. Pavel hrál za holice. Nebylo uh, Jakube. E, bude hrát proti holicím. Je to tajný. Buhý. Bavili jste se o tom? Bavili. Nechceš to říct? Mm -mm. Dobře, dobře. Ne, jako zajímá mě to, protože samozřejmě, jestli máte podepsanou nějakou jako klauzuli, víš, nebo tak, jako, že nesmí nastoupit, nebo tak. Klauzuli podepsanou nemáme rozhodně, ale myslím si, že jako minimálně my k tomu budeme přistupovat jako lidsky. Vy jako kdo? My jako MNK. Jako MNK. Jako, jako MNK. Mm -hmm. Dobře. Takže tak. Mm -hmm. Jo. Tak těším se, těším se, um, jak, to, jak to vlastně dopadne. <laughs> jako? no, tak si těš a nech se překvapit. Dobře. Jak jsme, na tom čas, jak jsme na tom časově? Podle mě už natáčíme tak tři a půl hodiny. Mm. Já nevím, já jsem to nekontroloval, ale když... Jsme ale začali... už to můžeme směřovat klidně ke konci. Můžem. Mhm. Mm Takže bylo to dneska výživný, probrali jsme skoro celý prázdniny, i když samozřejmě jako za prázdniny se z toho stalo tolik, že bychom tady mohli strávit dva měsíce skoro. To teda o těch turnéů samozřejmě. Ale máme to za sebou a čeká nás teda, čeká nás teda první kolo Extraligy příští týden, což nebo vlastně tento týden, což znamená, že příští týden už se přihlásíme s Nohej Bavlem s papírem pondělí. a s nějakým VIP hostem případně. Chcete hmm. se bavit ještě o tom, jak se nám rozběhly nižší soutěže? Hmm, tak to klidně nechme... Na příště, já jsem ten čas taky nesledoval, tak ať to zbytečně natahujeme. Uh -huh. Ale máme dohrát tu uh, první i druhou ligu, mám dojem. Takže tam se uh, v termínu, kdy se rozbíhá teda poslední dvě kola extra ligy, tak tam už se budou hrát uh, první vyřazovací zápasy. Tak. Využijete ten týden? Ja. Uh -huh. Takže se dozvíme v pondělí, jestli už máte prázdniny nebo ne? Uh -huh. e, jo. Jo. My doufáme teda, že ještě nebudou prázdniny. Jak je, kdo? Jak <laughs> kdo? Máme za tady pane na pade, nebo? totiž nebyl teď na posledním zápasu, takže bych řekl jak je, kdo. Ale já budu na tréninku a mám už teď vymyšlený perfektní cvičení, už jsem se o něj přihlásil ve čtvrtek, a nebo to cvičení, Ale to taková soutěž. Ale v sobotu na zápase nebudeš. Ne, <laughs> v sobotu budu, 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 budu. Ještě taková interní informace, kdo získal sekirku na zápase? Hmm, nikdo. Protože by museli asi získat všichni hrát. Nebylo ani, ani, nejlepší hráč se nevyhlašoval, ani sekírka, Je to zajímavý dost. Pojďme to. Pojďme to, Pojďme to rozpustit. Pojďme to rozpustit. Uh, tak v pondělí. Tak v pondělí děkujeme vám za to, že jste se na nás dívali. Sledujte nás i dál, podporujte nás i dál. My vám se budeme snažit nabídnout exkluzivní content, který tady nemá obdoby. Ty brděl. Tak jo. Ale jenom proto, že nemáme konkurenci <laughs> zatím. <laughs> oh, no, už se nám někdo tam rysuje možná. Tak dík, a tak se čau. Až. Čau. se, ahoj.